Nazdar Miláčkové. Jenom taká rychlá vsuvka na začátek před podcastem. My se vám totiž chtěli strašně moc poděkovat. Jsme spustili prodej našich supervitaminů a roha a v podstatě během jednoho nebo dvou dnů se to komplet vyprodalo. Takže moc děkujeme všem, kteří nás podpořili a ty, na který se nedostalo, tak podle toho, kdy to posloucháte, tak pravděpodobně už tam je teď znova všechno naskladněné, takže můžete mrknout na roha.cz a brzo přidáme vitamin B12, přidáme tyhle super trička, co mám na sobě a plno dalších věcí máme v plánu, takže určitě to sledujte. Nejlíp to můžete sledovat, když půjdete na náš Instagram. Na Instači máme normálně broadcast.cz a tam najdete vždycky všechny novinky, aktuality a úplně věci, které ani nedáváme na YouTube nebo sem do podcastu. Takže určitě nás sledujte tam. A když už teda jsme u toho sledování, tak nám by hrozně pomohlo, kdyby teda teď, když to sledujete na YouTube, tak kliknete tady na to odebírat někde pod tím videem. A případně pokud jste na mobilu, na podcastové apce, tak tam určitě taky má, máte nějaký tlačítko odebírat. Tak když na to kliknete, tak nám to hrozně moc pomůže. Tak jo, tak a teď konc máme podcast s Maxem. Je to jednička český skateboardingové scény a byl to super pokec o cestování, o sportu, o všem možném. Takže si to půjste. Super, díky moc a mějte se, čau, čau. 3, 2, 1, je to tvoje Tomáši. Naším dalším hostem je Atlet, sportovec, skateboardista a takový ten člověk, který ho se vlastně zeptáte, co on dělá, tak udělá. Max uh... Zabanec, čau. Díky za krásný představení. <laughs> čau, čau. A že jsme se to tady trénovali. <laughs> uh, ty jsi přišel rovnou z Rakouska. Uh, co jsi tam prováděl? Rovnou úplně ne, jsem asi dva dny v Praze, ale po celé té situaci, co byla, tak bylo docela příjemný jako vypadnout z Čech, hmm. nebo z Česka, jak jsi ty říkal, že tě furt opravujou. <laughs> <laughs> musíš říkat, že já bych to řekl správně, z Česka musíš yeah. jít. Yeah. Z Česka. Zahrnujeme i Moravu a Slezko. Byl docela příjemný sepad do zahraničí hmm. a vlastně jsem měl testovat uh, svoje tělo do Bull centrály. Tak to Fuchl a něco ze? Uh, fuchl. Fuchl? Jo, je tam jezero uh, nádherný a hmm. mají tam fakt jakoby super středisko pro sportovce, kde se testují jak to říct, jako já nemám, nenajdu správný slova, fyzická kondice, mm. něco jako jídleho, různý prostě jako rozsahy, t, síle různých svalů, krev, prostě všechno, co si člověk dokáže představit. Poprý jsem se to viděl i s mentálním koučem, tak to pro mě bylo taky zajímavý docela. Co jsi ti říkal? Zajímavý věci, já jsem to je možná docela zajímavý téma, že způsob sportovců to řeší hmm. a já jsem nějak měl pocit, že to řešit nepotřebuju, protože mi to přišlo, že to takový něco jako, mentální kouč a že mi bude vykládat jakoby věci, které nebudou úplně měřitelné nebo tak. A teď pro mě já ti, první, a ti do toho skočím. Já jsem viděl tvoje videa s of Mind, jak se tam na konci vstekáš. Podle <laughs> mě jako mentální kouč by nebyl špatný nápad, ne? Tak, jsem děkuji. tě tak viděl. <laughs> Děkuju, ale právě byl super, že jsme jako probírali ty věci, co třeba i dělám při skateboardingu, hmm. tak se snažím soustředit a všechno to bylo fakt jakoby hodně zaměřený na závody, nebo přesně i třeba jako na ježdění, v ulicích a tak, a jak se soustředit a spoustu věcí, které dělám, tak jakoby dávají smysl, nebo třeba jemu. Jenom je prostě nutný to mířit jako správným směrem. To, nemyslím zrovna to, jako, to, to stekání, ale... Jo, jo, ne, jo to je <tějí> ne, jako myslíš tím to, že jsi na to tak nějak jako intuitivně došel k tomu sám, tomu, co on by ti případně poradil? Částečně, že třeba já než se rozjedu na něco, o čeho se bojím a chci se fakt soustředit, tak si třeba třikrát poklepu ten do země. A je to něco, co mě jako uklidní a hodí do takového toho módu, že se soustředím. Yeah. To si poklepu si třikrát s nadechnu se, rozjedu se. Hmm. A to jsou prostě věci, které člověku pomůžou se dostat jako do toho soustředění. A já jsem si třeba říkal, OK, tak jako nejsem magor, že se nedokážu to rozjet bez toho, abych si třikrát zaklepal s Kejtem. A už jsem si říkal, jestli nejsem jako takový ty lidi, co třeba třikrát zasínají, když odcházejí z domova, že jo, a tak dále. Nebo jak Nikola Tesla, když šel domů, tak třikrát obešel mrakodra, že jo, a takovýhle věci, no. No, ale vlastně jsme došli k tomu, že pokud mi to pomáhá a není ten proces tak jakoby, složitý, že by mě nějak obtěžoval, tak to není vůbec špatně. A Potom nějaká jako vizualizace, že já třeba hodně dělám to, že si představuju ty triky, jak budou vypadat, tyky odjedu a tak dále. Yes. Ale co mi říkal, je to, že si nepředstavu to, jaký z toho umí pocit třeba. Nebo hmm. ten jako, já jsem si fakt představil ten pohyb vždycky. Hmm. Že prostě, když jsem na závodech a mám minutovou jízdu, tak zavřu prostě v oči a dokážu ten skatepark jako projet prostě v hlavě. Hmm. Ale nikdy jsem si nepředstavoval to, že OK, když vrátím tady ten třetí trik, tak budu mít radost. Hmm. A to bylo takový jako jenom, aby člověka to víc jako přiblížilo k tomu ještě dobrému výsledku. Hmm. Pak jsem měřili různé jako reakce na věci a takýhle další ty. A ty jsi řekl, že ti brali krev a pak si, a jak, nebo jak to probíhalo vůbec? Js tam byl tři čtyři dny, ne? takového. No, no. Tak vlastně jako měřený testování všeho možného jako od a až do Z. zdraví prostě a všechno. Jo srdce, no. svaly, různý zátěžové testy, mm -hmm. taky ty klasiky, to zátěžový test na tom naratopedu. Mm co bylo hodně zajímavé, byly tam nějaký stroje, že vlastně, do kterých vás tak jako zavřeli, bych to skoro tak řekl. Vždycky to sloužilo k jednomu pohybu a tam byli schopní třeba jako změřit sílu kóru nebo sílu jednotlivých uh, nohou. A to mi vyšlo, že samozřejmě logicky já jezdím levou nohou dopředu, takže se většinou času odrážím z pravý, takže pravá noha je hodně silnější než levá. Hmm. A z toho pak zase vyjde OK, měl by se víc dělat tohleto, protože by se mohl zranit. Jako nějaký kompenzační cvičení, nebo přesně? myslíš? Jo. A. Jako já už dneska fakt já cvičím třeba třikrát týdně a řeším hmm. to. Za první mám pocit, že mi to pomáhá, za druhý, protože mě to prostě baví. Jo. A... Já, já, jsem totiž koukal na nějaký videa, když jsem byl ještě v, v Kalifornii, tak tam se skákal nějak z vzduchu, to je asi takový to základní cvičení, které by každý jako skateboardista měl dělat, ne? Jako skákat co nejvy, do nejvyšší vešky? Samozřejmě, ale třeba mi to kombinujeme s tím, že budeš dělat třeba dřepy s těžkou váhou, kde hmm. fakt, jakoby zatížíš hodně nohy a potom na to navazuje nějaký explozivní cvik. Další věc je třeba to, že s tou váhou chceš jít nahoru rychle, ale mm -hmm. pomalu dolů. A to má zase evokovat třeba to, když skáčeš velký schody, tak ty nohy prostě musí vzít hodně toho nárazu. A třeba je tam bylo i to, že tam byl jeden ten leg který si přepínal ty váhy. Že to je tak, že ty jdeš nahoru třeba držíš 100 kilo a dolů držíš 200. Mm. A potom z toho slezeš dolů a jdeš skákat. A je to hrozně zajímavý, protože když tak přetížíš ty nohy, tak pak vyskočí skoro ještě vejš, že to prostě, když já tomu říkám, jak když si napneš pružinu. Samozřejmě jako druhý den, druhý den to cítíš, ale jako je to docela dobrý. Já, jako, tak jak to poslouchám, tak to nezní moc jako, jako, něco, co dělají kluci za barákem, když jsou, když jim je, já nevím, deset, že, aby si zlámali ruce nebo něco podobného. To už je trošku jako jiný level, to, co teď popisuješ. To je protože že mi to baví jako fakt čistě, já jsem začal cvičit a nějak jako by dělat nějaký kompenzační cvičení k tomu skateboardingu, když mi byl třeba 21 a začal jsem jako poznávat to, že mi to nějak pomáhá, že to má smysl a od nějakých úplně basic věcí, které jsem si dělal, dělal, sám, jsem se dostal k tomu, že prostě můžu pracovat se super trenérama a celý ten koncept začíná už dávat do smysl. Hmm. A nejtěžší najít jako rovnováhu mezi tím, aby člověk tak nějak jako cvičil, ale i mu to prospělo v tom skateboardingu. Že prostě, když to přeženeš v tělocvičně, ti to pak skoro uškodí jako věždění, hmm. Takže takový jako balans najít nějaký je docela náročný občas. Tak možná, že i balans z pohledu toho tréninku versus toho odpočinku, že? toho recovery prostě v noci, aby se dobře vyspal, tak asi to není to, co si každý za, za to tím sportem představuje, že to je něco prostě, jak říkám, jako ze srandy, že prostě kluci za barákem si tam nejezdí přesáhnevým, nevím přesáhne na nějakém, jak se říká, na fotbalovém hřišti nebo na něčem a ale no takhle začíná, protože prostě to, když je s klukama za barákem, tak je strašně zábavný. Mm. Akorát prostě teď s těma klukama, s kterýma jsem jezdil za barákem, tak najednou třeba prostě ty jeden je trenér a cvičíme spolu a jenom se to prostě jako posunulo dál, ale ta zábava je furt stejná. Mm. Říká se tomu sport, teda pořád? Nebo už se tomu říká sport? A už se tomu asi říká sport. no. Jo. A už se říká i tobě jako atlet, jo, profesor. Občas nějaký novináři. A mě to furt vždycky zabolí, to slovo trošku. <laughs> Kvůli <Kolej, laughs> ne? čemu může to, že se furt vidíš jako za tím barákem? To ne, jenom Jako když ten jako přístup je sportovnější, hmm. tak furt je to i jako částečně, nebo ne, částečně z velké části jako o pohodě, o tom, věděte tě to bavilo a i o nějakém životním stylu, to se jako nemění. Jenom ten přístup je takový, že já vlastně chci jezdit co nejdíl a proto dělám tady ty věci. Hmm. já chci prodloužit jenom prostě svoji životnost na skateu. To, co jsi zmínil, to si myslím, že je hrozně důležitý, protože já, ty jsi říkal, nevím, když bylo 21, 20, ale, ale teď už tě je skoro 30 a teď tyhle ty Díkuju, věci... To strašně. <laughs> tak jako je to 10 let, no tak všichni nějak stárneme, no. Ale jako čím asi ty roky přibývají, tak je asi těžší Um, narovnat na právě ten, ten stres toho, který to dělo dostane během dne při tom tréninku, tím odpočinkem nebo jídlem, že jo, a nevím, všem možným kolem toho, i to cestování, že jo, ty vlastně, když často děláte ty, ty videa v různě po světě, kde je vidět prostě, že letíte, nezačnete jezdit, že jo, ani se pořádně neodpočinete a co se týče té životnosti, tak to je Přesně ono, že, to musíte, když to chceš co nejvíc prodloužit, tak se tomu prostě věnovat musíš. Hlavně jako i udržet nějaký zlepšování, že jako nechceš jezdit 10 let na stejné úrovni. Mm. A k tomu prostě, aby se mohl zlepšovat i potom, když jsi starší, tak mi přijde, že je prostě nutný přidávat jako čím dál tím další věci. Mm. Že prostě, já nevím, jeden rok začneš řešit, OK, mohl bych dělat něco trošku navíc, začneš třeba cvičit, další rok si řekneš, že jo, tak jsem začal cvičit, tak co ten jídelníček. Mm. A pak takhle furt jdeš dál. No. Mně už podle mě chybí jako poslední step a to je ten mentální coach. <laughs> <laughs> pak, pak, už se mu musel hodně rozlíšet, co dělat dál, tyho. No tak pak už je to možná jenom o tom, že, že už fakt jako doladíš takový ty drobný nuance, na který ani nevíš, že by mohly existovat. Jako, přesně to, co jsi říkal předtím nebo během teďko, že prostě jednu nohu máš o, já nevím, 25% silnější než druhou, že A že to asi není úplně dobrý, jako. Nebo co se týče zranění a podobně. Ono zase, jakoby skateboarding je dost asymetrický sport, takže logicky tam jako furt nějaký rozdíly budou. Dost hmm. pravděpodobně, kdybych se úplně třeba srovnal, tak by se mi třeba jezdilo hůř, hmm. že najednou by to tělo bylo moc jiný. Hmm. Takže nějaká jako asymetrie tam furt zůstane, a musí to být v mezích toho, aby to neznamenalo nějaký zranění, jako v, v řádu třeba nějakých let nebo hmm. tak. Hmm. Měl jsi v tomhle jako nějaký jako vzor, o který by tě, nebo my jsme totiž poslouchali asi všichni rozhovor z toho u že jo? A on tam tak nějak jako povídal o tom, že jsi, on prostě neměl žádný vzor, že jo? On prostě začínal s tím industry, jsem měl pocit. no z toho rozhovoru jsem měl takový pocit. Ale máš ty jako v tom nějaký jako vzor, který ti řekl, tak možná ten mentální kouš není blbý nápad, možná jako cvičit není blbý nápad, protože jsi to u někoho viděl? Já myslím, že prostě je v tomhle tom asi nejlepší vzor jako jiný sporty. Kde je to prostě hmm. dál a kde je to naprosto normální. Tak je, jenom se stačí podívat prostě z toho skateboardového rybníčku do nějakého jiného a člověk najednou uvidí, že prostě je to úplně někde jinde. A furt to, o čem se bavíme, tak v basketu nebo v nějakých takových sportech to bude ještě jako 100 kilometrů dál, než to třeba dělám já. Hmm. Protože vlastně se spíš jako zkouším, OK, tohle funguje, tohle třeba ne, hmm. protože mě to baví. Ale věřím, že v dalších sportech to bude prostě fakt jakoby už prostě přesně body, co mají dělat, jak to mají dělat a kam to povede. Jaké mají mít týden? to je asi možná i u vás ten trénink, že vy vás možná nemáte jako specificky dobře nastavený trénink, který byste věděli, že funguje. Ne? Protože jako by nikdo to no, nejsou žádný data, z kterých čerpá vlastně, takže jako, jak na to přijdeš? Musíš no, zkoušet pokus to, umyli, no ale, ale jako mě právě možná tohle to hrozně baví, že bych jako by, už znal ten recept, tak by mě to zase tak nebavilo. Že já jsem třeba zkoušel, když jsem byl mladší, spoustu dalších sportů, hmm. A nebavilo mě to, protože prostě to bylo přesně, jakoby, OK, půjdeš na trénink, budeš dělat tohleto, pak budeš dělat tohleto, tohleto. A nemohl jsem se tam jako sám nějak jako realizovat, co jsem ve skateboardingu mohl. Myslíš jako z pohledu té rutiny třeba? No, no, no. Hmm. I to, že u, třeba na skateu nemám přímo jako trenéra nebo časy, kdy chodím skateovat, takže já chodím jezdit, kdy na to mám náladu a cítím se dobře. A to je taky obrovský jako rozdíl, si myslím. Mm. Že kolikrát, když jsem dělal nějaký sport, jak jsme ten trénink nechtělo. Mm. Pak jsem tam šel a nebavilo mě to, že jo. No, no. A pak jsem se v tom zacyklil, nebo si třeba nemohu odejít, fakt se stává, že ti to nejde. Mm. Tak když mám teď den, kdy mi to nejde na skateu, tak si řeknu, jo, dobrý, tak jako budu se vozit, užiju si aspoň ten den trošku a těžký těžké triky budu zkoušet zítra, až, to bude líp. Mm. A to, že ti to nejde, znamená to, že tam prostě nepadne ten trik, nebo? No já nevím, máte něco takového, co byste dělali každý den, jako to jde jinak, možná i mluvení Golf. třeba? Golf je, já, přesně jak jsi říkal, to, že máš takový, že třikrát poklepeš to, tak já v golfu dělám to, že se, že, že jako se nadechnu, lehce přizvednu tu hůl před tou ranou, nadechnu hmm. se, držím ten dech, odpálím a vydechnu. Ale... A, přesně jak jsi říkal, že si vizualizuješ nejenom ten pohyb, ale i ten, ten pocit, tak jako tak daleko nejsem, ale dělám to, že si dopředu jako řeknu, kam bych to chtěl, jak jako si představím ten pohyb, ale ale samozřejmě nedělám to, já nejsem žádný golfista, jako, tak nedělám to prostě každý den. Že jo? Takže... A ono jako je tak dost podobný, protože jak jsem říkal, to, že se u toho vstekáš, tak u golfu to jako vstekačka po druhý ráně u mě vždycky. Tam vždycky to nedám a, a už bych tu hůl zahodil někam. Je třeba hrozně lidí, jako třeba mě říká, že ten vztek jako není dobrý, nebo že je to, Vždy něco je líp... negativního. Ale já si myslím, vztek pro mě je nejlepší motivace. Není mm. lepší. A třeba se mi hrozně líbilo, jako když jsem koukal na Last Dance, Hmm. Tak právě jakoby, přijde mi, že nějak obecně prostě u sportovců lidi vnímají to, že vztek je chyba, nebo to, že tam nemá být. Ale přišlo mi, že jako i Jordan vlastně jako bral hrozně té svojí motivace z nějakého jako vzteku a vlastně jako negativních věcí a pak to proměňoval. Tak hmm. Taky přijde no, takhle, že prostě to dobrý palivo takový, no. no I u běhání, jako když, když, jsem z a jdu se vyběhat, tak to jsou časy, to, to, bych normálně jako úplně v zenu nedal nikdy. Ono zase na druhou stranu, třeba ten golf mně přijde, že je hrozně jako mentální, jo? že tam jako tím, jak ten pohyb už máš uložený v hlavě tolikrát, že jsi to udělal, že tak prostě tam není co vymýšlet, hmm. tak ale prostě když máš, když jsi nasranej a prostě máš ten vztek nebo něco v sobě, nebo prostě blbě nad tím přemýšlíš, tak to prostě nepůjde ani za boha. A nevím, jestli, jestli skateboarding je něco jakoby v tom podobné tomu, že prostě když to máš v hlavě zaseknutý, tak to prostě nepůjde, dokud se nevyspíš nebo nevím. Mně už čas přijde, že to prostě nemá důvod, prostě ty to <laughs> Fakt, jakoby je to strašně hrozný jako, říct, nebo nevím. No. Tak dlouho se to snažím najít, proč prostě jednoho dne přijdeš a najednou neumíš ani věci, které dáváš normálně každý den na první pokus. Prostě se to děje. Hmm. Nevím. A máš co? na to nějaký tip, jako jak třeba se z toho oklepat a ještě ten den to. Nevím, Říkám co to prostě, když jako ti nejde něco, co normálně děláš každý den, tak se tím nestresovat, soustředit se na něco, co tě v tu chvíli baví, nebo ti to jde a nechat to na jiný den. Hmm. Dost pak přijdeš za dva dny a bude to úplně normální. Hmm. A děláš třeba i to, že prostě, nevím, jdeš trénovat, jdeš jezdit a, a nejde ti něco nebo tak, tak se na to vykašleš, když jdeš místo toho, jdeš do posilovny cvičit nebo něco podobného. To úplně ne, ale může se stát, že třeba jako jdeš jezdit a místo, říkáš se, jak bude jezdit dvě hoďky. Hmm. se si říkáš, hm, dneska, dneska to necítím, hmm. nechám to prostě radši na jiný den. Ale je to důležité z mého pohledu i kvůli zranění, že když se necítíš, nebaví tě to a že nejsi k něčemu, co vlastně nechceš dělat, tak to dost pravděpodobně může skončit špatně. Mm. A třeba to je zase rozdíl v posilovně. V posilovně, když se třeba fyzicky necítím dobře tak a jsem unavený, tak to dokážu přetrénovat. Nebo ne přetrénovat, ale prostě já nevím, když se rozhejbu, v chvilku si třeba zajdu na retoperu nebo se rozběhám něco, tak většinou pak už se jako začnu cítit v pohodě a jde to. A prostě dám to úplně v klidu. Když to na skateu, to prostě občas nejde i přesto, že dáš třeba čas prostě rozjíždění, dáš si pohodu, tak jsou dny, kdy prostě to nerozhybeš. Jak moc jako komplexní to je? Tam fakt asi jako ve skateboardingu necháváš jako pracovat všechny ty svaly v těle. Nebo je něco, co jako nějak extra nepoužíváš? Ruce asi bych řekl, že... Ne. A tak držíš balans, ne? Tak nepoužíváš ruce? Taky? Používáš, ale nepřemýšlíš nad tím no. vůbec. A není to, že takový, že bych hodně jezdil a řekl si večer, že mě ruce. <laughs> Tresný, no. to je jasný, To fakt možná, jako, že na ně spadneš nebo tak, ale celkově na tím moc jako člověk nepřemýšlí. A třeba core nebo jako prostě ten Core to drží hodně. Mm. I tím, že vlastně jako skate je nerovnej, tak furt to musíš nějak stabilizovat. Takže mm. fakt jako by střed těla třeba pracuje hodně. Mm. Na druhou stranu nejvíc samozřejmě nohy. Mm. Ale musím říct, že možná ten střed toho těla pracuje jako docela zdravě. Hmm. Když to ty nohy fakt dostávají docela bídu. No? <laughs> <laughs> tak ono to tělo je jak prožine, že jo? když se na to podíváš, že ta páteř je jak to má má ty, ty a nohy mají slumit, že jo, ty náraz, protože jsou tak zpřeházený, že nebo jako klikatý. Takže jako ono to jako smysl dává, že jo, že ty nohy asi dostanou nejvíc na, na frak, no, při takovém tréninku. Jsi už teďka ve fázi, jako že řešíš jídelníček nebo nějaké jako suplementy nebo něco takového? Docela jo. Akorát já vždycky říkám, že potřebuju to dodržovat tak jako na 70-65%, jinak to nemůžu dlouhodobě udržet. Jak, tak, jo, jak, jak to myslíš? No, když si máš jídelníček a fakt pojedeš přesně podle toho, tak co kdy si máš dát a jak, tak se to zblázníš. Mm. Protože nebudeš nic jiného, než si plánovat dny, nosit si krabičky, tvořit si <laughs> a tak dále. No, to je blázinec. No. No, takže prostě ano, třeba v 30% případů mi to ujede. Mm. Ale celkově to asi úplně nemá vliv. Mm jako z tohohle pohledu je asi nejjednodušší prostě něco, co můžeš dělat jako jednoduše kdekoliv, kdykoliv a, a nějak je to jako, a to nemyslím jako, že budeš jíst po já v McDonaldu, že jo, ale spíš jako něco, co je jednoduchý, co, co, nevyžaduje to, že budeš sebou nosit krabičky a podobné věci. Že? No, jako měřit si to, kolik proteinů máš, v jakém jídle, váhy a tak to nejedu, ale no. Myslím, že obecně docela si to hlídám tak jako automaticky, že mám docela štěstí, že mám rád docela zdravé jídlo a občas si dám kousek pici, no to jako se nic nestane. Možná podpoří mysl. A všimnul jsi třeba nějaké jako změny, když prostě, protože uh, mně přijde, že, že, s jakýmkoliv sportovcem se bavím, tak, uh, tak prostě vnímá hodně to, co se s tím tělem děje, pr právě protože ho je schopný dostat až na tu hranu. A uh, vnímáš třeba i nějaké drobný změny v jídle potom na tom výkonu? Obrovsky, no. Jo. A to je pak je důležitý dodržovat to, co člověk sedí fakt během závodu a tak dále, že fakt jako stačí blbej v oběd, po kterým člověku je jako trošku těžko. Já třeba příklad, já si nemůžu moc dávat těstoviny odpoledne, mm, mm. protože si můžu dát potom rovnou 20. No, jasně To no. prostě pro mě nefunguje. Takže můj ideální oběd je prostě rejže s rybou, zelenina a tak dále. Mm. A já úplně si netreku přesně, co jem, ale když se tak jakoby zamyslím, tak jem fakt jako hodně zeleniny. Mm. A to možná bude třeba i rozdíl oproti tomu, jak jsme jedl dřív. Že teď vím, že mi to prostě dělá dobře, funguju potom OK tak dále. Hmm, hmm. Zase třeba jsem někomu začal jíst trošku víc, jsou různý jako ty jogurty a takýhle, já to nemám úplně rád, <laughs> ale to mi nechutná a přijde že to tělo funguje dobře. Hmm. Že třeba po tréninku si dělám různý jako šejky s banánem, s jogurtem, x prostě různých ingrediencí, když se zamíchám, vypiju si to potom a vím, že pak jsem rady na to jít zase skateovat. Hmm. Hmm, hmm. A co se týče třeba, já nevím, když už teda jsme na, na téma jako stravy nebo diety, a, co, co, třeba um, jako maso, protože jako ty proteiny, musíš tak, když, když, když řekněme ty ty svaly takhle namáháš, tak je potřebuješ potom znovu vybudovat, že no, Já, jsem, a to jsem, já je. mám maso hodně rád, no. Hmm. no. a právě tak je, jako jsem se dostal do té fáze, že jako z 90% je jenom maso. Protože jsem zase přesně pokus omyl, tak jsem si zjistil, že mimo trávení dělá líp, když jim víc masa a méně zeleniny. Já jsem si zase prošel jako opačným procesem. Jo. Mě hrozně, mě baví se vybírat maso, to za prvý, oh. že jako nejdu takže bych kupoval na objem, ale baví mě jít do řeznicí, který mám rád, vybrat si kousek masa, co mám rád a udělat si takový proces. <laughs> ale už jsem byl ve fázi, kdy jsem třeba jako jedl maso k obědu i k večeři a už mi přišlo, že hmm. na to nemám ani chuť a už to, to tělo je to taky trošku unavený. Hmm. Takže teď se snažím dávat si maso jednou denně, no, třeba maximálně. A odpoledne, aspoň třeba během obědu, se toho trošku vyvarovat. Ale v občas si dám rybu. Záleží. A zkoušel jsi někdy takovýto předušovaný půst, nebo něco podobného? Zkoušel jsem to chvíli, že jsem poslední jídlo jsem si dával třeba půl šestý. Pak jsem nejedl třeba až do devíti do rána. Což není moc velký půst. Tak je, to 12 že? Částečně, ale... Úplně asi to nepotřebuju teď. No, nebo možná, že to není, že bych tomu neřekl půst. Prostě to je to, že nejíš. Já no. si myslím, že jako lidi dřív prostě nejedli tak často, jak mámy, že by měli prostě pět denně, že jo? Hmm. nebo snacky a taky to dřív prostě nebylo. Na čem jsem ale přemýšlel je to, že vlastně všichni mý kamarádi, co znám, nebo to hodně i třeba sportovců, jsou zvyklí na tom podávat výkony, když nemají hlad a strašně se na to fixují. Hmm. A já jsem zjistil, že pro mě je prostě problém jako podávat výkon po tom, co se najím. Ale zároveň jsem měl někde prostě v hlavě, když máš hlad, musíš se najíst. Mm. A vždycky jsem to dělal automaticky. Mm. A teď poslední dobou jsem začal jako zkoušet jezdit, když mám hlad, to funguje. Mm. V pohodě, prostě mám hlad, jezdím a nic se neděje. Mm. Najím se, až zastavím, jako to tělo vydrží prostě chvilku hladu a to funguje dobře. To je skvělý naběh tohle, jako běhat hladový. To je, běžíš jak prostě, hrozně lehký přijde, kdybych měl prostě o 10 km. míň. No jasně. I ráno, jako třeba, to, že jít běhat ráno, tak, tak já nevstávám ráno. bych radši šel možná jako bez snídaně a dát si, <sík> až no potom. to jo, jako musíš jít jako nenajedenej, to je prostě, to je ono, ale no, já tak ráno nevstávám, musím jako v podvečer vždycky, takže prostě poslední jídlo, třeba v 11 odpoledne a pak prostě nejíst třeba do 6, do 7. 11 odpoledne. No, 11 odpoledne. No. 11 odpoledne a pak prostě nej, ne, nejíst a jít jako běhat až prostě v podvečer, no. Já, já... Sorry, že jsem to skočil. No, ne, já jenom, že... že... Se, kdo to. <laughs> já jsem jenom, že jsem chtěl říct, že, že jsem právě nad tím přemýšlel a to, prostě to co jsi říkal ty, že jako, když nemáš hlad, tak jako, že by se směl najíst a tak. Já jsem nad tím přemýšlel, ono podle mě hodně záleží na tom, co jíš, že když tam hmm. do sebe budeš prát těstoviny nebo něco, tak to, prostě to, tělo si bude jako vyžadovat tohleto, prostě budeš mít furt na něco chuť, hmm. jo? A když jíš prostě nějak, řekněme, jako clean, nebo prostě trochu normálnější, tak já nevím, já se během jednoho, dvou dnů, dám si pizzu, že jo, tak prostě mám za hodinu hlad. Ale prostě když jim, nevím, normálně tak, jak jim, tak si dám večeři a druhý den mám první jídlo v jednu, jako odpoledne. A, a nemám vůbec hlad. Nebo si dám prostě jedno jídlo za den, jo. Prostě mám, mám období třeba týden, dva v kuse, že prostě si dám jenom večeři. A nemám vůbec problém. Tak on jako Max má asi větší výdej jako energetické no, než ty, že jo? Tak to, to má asi skoro ona, každý. Jako... <laughs> Potom jako jak je pro vás je důležitý to, uh -huh. ta pravidelnost to jídla. Že to pro mě prostě je třeba strašně důležitý, hmm. aby to jídlo bylo každý den ve stejnou dobu. Hmm. Vě, čemu? Prostě jsem, nemusím pak plánovat ten den, nemění se a vím prostě, OK, je 6 večeře. je to jednoduchý a to tělo pak funguje, zvykne si na to hezky a je to easy, jenom se mi to posouvá, že třeba v létě večeřím spíš třeba až v 8, jo. jenom prostě kvůli tomu, jak je světlo a tak dále. Taky plus vím, jak se mi spí, když se najím 9 večer, pak to, jdu spát v 11 v 12 a není to jakoby nic to extra, takže no, vím, že ta osmička je tak akorát a v zimě šestka, protože jsem... Ps, jsem schopný usnout ještě dřív. No. Udržuješ si nějak jako spánek, jako že jdeš spát, jen třeba si říkal teďka v 11 a prostě vstáváš v 8 a máš jakoby pravidelnost toho spánku? Nebo... Já si spánek nemusím hlídat na štěstí, že jako je to je věc, kterou nemám problém. <laughs> Takže já se, když si chci lehnout do postele a můžu spát, tak usnu hned. A hmm. většinou spím tak 8 až 9 hodin denně. To je to Kolikrát jen. si nemusím ani dát budíka, že vím, že se fakt probudím v 8, když dva, jdu spát ve 12. Hmm. To je možná ten důvod. My, když jsme se tady, jako, my jsme, jak jsme poslouchali ten rozhovor, tak jsme začali jako googlovat, kdo tady vlastně v Čechách jezdí na skateboardu. A vyskočil se na nás vlastně jenom ty. Jako profesionál. Jako profesionálně, což je mm. možná ten důvod, že ty prostě pravidelně asi spíš dobře, dobře se stravuješ, chodíš cvičit, staráš se prostě o to své tělo. A možná tohle je ten důvod, prostě jako podáváš takový výkony oproti jiným skateboardistům. Ti nemyslím to, že si tě vyhledáme na Google, že jo, ale, ale že prostě můžeš jako pravidelně vyhrávat něco. A tak to je závodě. asi kvůli tomu, že jsem aktivnější třeba online. Víš, že mám YouTube kanál, no. ta funguje takhle. A co se týče toho fungování, mě, i kdybych nebyl profesionální sportovec, tak bych to asi nějak vyřešil. Že mě prostě baví se cítit hmm. líp. Zajímá mě, jak se cítí moje tělo a snažím se tomu hodně naslouchat. A když to takhle vidíš, jako v té své komunitě těch, řekněme, Jakoby existuje v Čechách vůbec jako komunita profesionálních skateboardistů? Jo, tak je už česká reprezentace a určitě a část fakt. lidí, která to už bere hodně vážně. Hmm. No myslím si, že v další generaci to bude jenom víc lidí. I tím, jak kam se ten skateboarding posouvá, jaký jsou možnosti a tak dále. Ty hmm. závody už nebude možný prostě vyhrávat s přístupem toho, tu si občas zajezdit. Hmm. To to teďka, to, ta... to, to, promiň, to teďka je, že vyhraješ jako, nějaký závod s tím, že si jdeš prostě na občas zajezdit? Ne, to ne, ale to bylo jako spíš, jsem to přestřelil <laughs> jo, trošku, jo, okay, jo, ale okay. dřív to tak jako občas bylo, že prostě nějaký lidi měli fakt talent, uh. měli hezký styl, šlo jim to a v nějakém jakoby časovém horizontu, kdy měli nějaký svůj vrchol, tak byli schopní prostě jít večer na pět piv, třeba si trošku zakalit, druhý den si zkusit ten závod a zrovna to vyšlo a vyhráli. Mm. To jo, jako okay. nebylo neobvyklý. A v rámci té komunity, ve který teda ty se pohybuješ, vidíš jakoby i kolem sebe, že se to mění? Jak k tomu začínají třeba jiný skateboardisti přistupovat? Určitě. Jo. Jako mladší to berou vážně, jich chtějí třeba závody a tak dále, ale samozřejmě nebudu dě, jako dělat, že tady není i druhá strana. Jsou samozřejmě lidi, kteří skateujou čistě jenom pro zábavu, nezajímají je závody a prostě se jdou projet, dají si k tomu pivku a užijou si to. A tak. myslím si, že to je taky super přístup. Legitimní přístup, že? Přesně. A úplně to chápu. Hmm. Věřím, že třeba jednoho dne, až budu starší a nebudu chtít se tolik níčit, že tomu taky přistupovat a takhle. Hmm. Hmm. A to je to mě hrozně baví na skateboarding, že to jde dělat jako hrozně způsobama a každý si tak nějak jako je schopný najít tu svoji cestu, která mu vyhovuje. Hmm. A třeba v zahraničí, protože asi když jdeš nějaký soutěže, tak tam jsou i lidi ze zahraničí. Vidíš, se to mění i tam, nebo je tam třeba něco, co z čeho ty si bereš občas inspiraci? Hodně se změnilo vlastně teď s nástupem olympiády, hmm. kvalifikace a tak dále. Hmm. Hlavně v Ázii mi přijde to třeba hodně vážně a mají úplně jiný přístup, než byl třeba v Americe, kde se to skateboarding a tak dále. Hmm. A je to vidět na výsledcích i na tom, jak ty lidi jezdí. Hmm. že fakt třeba asiati. Se vždycky někdo objeví a umí pět těžkých triků a tím je schopný vyhrát závod. Ale už neumí moc třeba ostatní věci. Uh -huh. Když to pak jsou třeba američani, kteří jezdí skvěle v bazénu, na streetu, úplně všude, ale nejsou jakoby naučený na ten závod. Když to mi přijde, že teďka už je hodně lidí, třeba mladších, okolo kterým je třeba 18-19, kteří vyloženě už vyrostli na tom, že koukají na ty závody, které mají nějaký systém uh -huh. a k tomu se naučili vlastně ty svoje triky takže to zapadlo jak klíč a prostě pro ně jednoduchý vyhrávat a umistěvat se. Ono totiž mně přijde, že to, co popisuješ, tak je právě ta definice toho, že teď už to není něco, co budeš dělat za barákem, ale už se z toho stává sport, tím, jak to má být na příští olympiádě. Tak už je to něco, co prostě spousta lidí, kteří to nebrali tak moc vážně, tak najednou to jako začít asi vážně by měli. A vidíš, jak to dělají jiní sportovci, vys, já nevím, že to předtím byl snowboard, jo, který pak byl na olympiádě. Dneska už jako by nikoho nenapadlo, že to není sport, že jo. Prostě dřív to bylo něco, co tam nějaký lidi na prkínkách tam sítí si, si zdravky, že jo. Ono zase jako i ve skateboardingu i lidi, co třeba nikdy nezávodili a jenom točili videa z ulic, tak hmm. dokázali vyhnat jakoby svoje výkony do takových levelů, že je to neuvěřitelný. Ale prostě je to trošku jiná disciplína, hmm. že když se najdeš zábradlí z 20 schodů, který je fakt jako na pokraji třeba nějakých možností to, co se dá dávat na skateu, tak si to vyzkoušíš někde ve skateparku, furt se to opakuješ, představuješ si, jak dáš ten spot a pak prostě v den, kdy se na to cítíš, tak tam jdeš. Hmm. A Můžeš tam být třeba celý den, dokud se do toho nevyhecuješ, a než to dáš. Myslím. Nebo třeba si dáš dva pokusy, zjistíš, OK, dneska není ten den, vrátíš se za ten den. A je to daleko jako delší proces než třeba na těch závodech, kdy člověk ten trik musí mít úplně na každý pokus, aby to vždycky vyšlo. A tak teď si možná jako nakousnul ty závody, tak jak se vlastně hodnotí? Já nemám, to, mám pocit, že v nějakém jako rozhovoru někdo připomíná nebo připodobňoval to k tomu, ke jako krasobruslení. Je to jako podobný, nebo je to úplně jiný, nebo? Jako podobný je to v tom, že tam hraje troli nějaký jako názor těch porodců, ale je to subjektivní, Aha. samozřejmě. A je, pak je jich, tam, jich asi, tam asi víc, Je ne? jich tam pět, takže většinou se nejlepší, nejhorší výsledek škrtá, ale tak jako obecně to hodnotí se styl, obtížnost, to, jak se ten trik provede, provede kreativita, Aha. A hrozně moc věcí. A máš tam jako předem daný, který věci musíš udělat? Ne, vůbec ne. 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 To je prostě to je, to je čistě na tobě. Ne, prostě je park, tam přijdeš, vymyslíš si své věci a ty tak jedeš. Ale, a to, se, hodí, baví, ale a to, naš, to se bavíme o streetu. To se bavíme o streetu. A, jo. a, u, ale ty, a u Vertu je to jinak? Uh, Vert se už ani moc nejezdí, když to okay. řeknu takhle. A, jezdí se spíš bowl. A na ty olympiádě bude... Street. Bowl street. I, I street, v oba a street. street, jo, no. Jenom pro ty, co neví absolutně, o čem se bavíme, já jsem to do dnešního dne taky nevěděl, protože já nejsem, jako, u, tohle šlo, ca, ta, ta scéna šla úplně mimo mě v podstatě, ale... Vert nebo, a, tak to jsou ty velké urampy, co si pamatuju dřív, že to hrozně frčelo, že to stavěli v každém městě, že jo. A street je to, co se staví asi předpokládám teďko. V Řeporých hlavně. <laughs> že staví ty, ty takový, ty, skate parky. ty, ty skate party, No někdy. vlastně jako street je napodobně na ulice. Zábradlí zítky, Jasně. lavičky, truzní, různý šikmý plochy a tak dále. Vert je jenom je klasická urampa. Jo. To je spíš taková trošku historie. A dneska se právě jezdí hodně bowl. Což je furt rampa, ale různý tvary. Jo. Takže je to právě kreativnější, že ty jezdci sami můžou najít svoje cesty, můžou to různě využít a není to tak jenom, že člověk jezdí z jedné strany na druhou. To je, promiň, ten bol, to je něco jak je v, jak je v LA, v tý, u tý Venice. V, ve Venice, ten, je, ten takový je, ten je, slavný, je, jak tam jsou ty bazénky. Přesně, prostě bazén, vypuštěný. Jo. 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 To jsou vždycky nádherný fotky, jo. já sleduju jednoho fotografa, který právě tam vždycky chodí jako pravidelně fotit ty skate, skateboardisty a ty tam jako skáčou. Já si dělám srandu, že ten skatepark ve Venice je akvárko, protože <laughs> je to strašně jako slavný místo, že jo? teď tam lidi chodí skateovat, ale hmm. zároveň tam jsou vždycky ty diváci hmm. okolo. A je to takový, že když ty skatejáci, v jsou zavřený v akvárku a ostatní na ně koukají. To je dobrý a... to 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 podobnění. když <laughs> jsem byl v LA, tak jsem vlastně do docela kousek od toho. A vždycky jsem chodil skýtat třeba v 8 ráno, hmm. dokud tam nikdo nebyl. To je právě hrozně nepříjemný, když to, jakoby, tam stojí to, tl... že to říkám, ale prostě když jdu jen tak jezdit, tak je mi nepříjemný, když na někdo kouká. Hmm. Když tam přijdeš, rozbejš si hubu, když tam všichni koukají, jak jsem vždycky chodil třeba v 8 ráno, když tam nikdo nebyl, byl tam docela klid to tu, super. Hele, a když máš třeba naproti... když se třeba natáčíte nějaký tyhle ty triky, jako vnímáš to, že na tebe kouká právě ta kamera a že to nechceš jako posrat do toho záběru? Tak když natáčíš někde venku na ulici, tak na to máš hodně času. Jo, to takže, máš takže... tu kameru, ale vnímáš jako na té ulici právě oproti třeba závodům je složitý to prostředí. Jezdí auta, chodí hmm. lidi, uh, policajti tě chtějí vyhodit. <laughs> to jsem viděl v <laughs> <to bylo> <laughs> jako, Najednou je tam hrozně moc různých věcí a kolikrát uh, ten stres je daleko větší než třeba v tom skateparku. Ja. A ještě v kombinaci s tím, že ty místa, na kterých jezdíme jsou většinou hodně větší než v tom skateparku. Aha. Takže je taký jako nebezpečný kombo toho, že fakt jako by seš docela na hraně svých možností a zároveň jako mentálně bojuješ s tím prostředím. Že hmm. já mám třeba takové věci, jako já nemůžu, nemohl bych jet třeba, když by ty zábrdlí ze schodů, hmm. ani by tam chodil před tím zábradlem, tak prostě nemůžu jet, protože se jako periferně soustředím na to, jestli mi tam ten člověk neskočí nebo něco takového a prostě potřebuji mít jako klid a prostor před sebou. Je to jako, um, baví tě víc jako tenhle ten street nebo to, co je v, jako pak ve skateparku? Mě baví posouvat své limity. Takže když dám příklad, normálně bych teď v létě závodil, a baví mě závodě, protože od mala jsem prostě byl soutěživý a tak dále. Teď závody nejsou, tak jezdím na ulici. zase posouvám ty svoje limity někde jinde. Myslíš, že se dají posouvat ty limity i na tom skateparku, kde, který je prostě jasně daný a musí poskytnout ten servis v uvozovkách i profikům i těm začínajícím? To je že v tom skateparku je víc technický že tam opravdu člověk může prostě jako zkoušet hrozně jakoby těžký triky. Hmm. Je to tam perfektní, je tam rovný povrch, nejsou spáry, nejsou tam policajti, co tě chtějí vyhodit. <laughs> <Jsou> tam lidi. <laughs> no, lidi tam jsou právě. No jako, ale nekoukej na tebe <laughs> ne, jako Ale vědí, vlastně. jak jezdit, vyhnou se, když tak. Takže v tom parku se vlastně dělají jako složitější věci. Hmm. A ještě také myslím že vlastně chceš jakoby je, si jako najezdit, aby se měl na každý pokus. Hmm. To je rozdíl oproti streetu. To je jako, by, jako ten trénink, jako, že si to natrénuješ. Jo? No, no, no. jo. Mm. A pak vlastně, když natáčíš někde v ulicích, tak ten trik dáš jednou, máš ho natočený a hotovo. A už to nikdy nepoužiješ. Použiješ to do videa, a pak už to nemusíš dělat znova. Mm. Což je třeba trošku hezký na tom ježení v těch ulicích, že se nemusíš dostat do toho drillu toho, že bys to musel mít na každý pokus, což je třeba na těch závodech. Ono je to i zajímavé z toho pohledu, že my, jako, když koukám potom na ty videa, a samozřejmě přiznám se, já koukal, na mě několikrát vyskočil někde na Facebooku nebo Buchví, kde je nějaký video, taký ten sestří těch pádů, že jo, tak ty jsou samozřejmě zábavný. Ale, nebo to, pro, možná, tebe, pro, pro, mě teda. <laughs> Ale když třeba koukám na to, co jste natáčeli vy, nějaký ty dokumenty a tak, o tom, jak jste cestovali a tak, tak vidím prostě, jak, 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 to uděláš, já nevím, 50krát to samý, že si najdeš prostě nějaký schody někde, prostě někde bokem u nějakého baráku, a prostě dokud to to, dokud to prostě neskočíš tak, jakou, jak si to představuješ na tu kameru, tak, tak, tam jste. A ta kamera podle mě hraje jakoby takový důležitou roli z toho pohledu možná, že Víš co, kdyby si tam byl sám bez té kamery a kolem chodili ty lidi, tak na tebe budou koukat jako na blázna, proč to děláš tady, nebo přijde někdo tě vyhnat. A když tam se, je ta kamera, tak to tak je, takový, takový, je. Ten, tam, takový ten, moment, jako hele, třeba tady se něco děje, jo, nebo prostě oni něco zkouší, nebo myslí to nějak víc vážně. Jaký je tvůj pohled jakoby, na to, že tam je někdo, kdo to fotí nebo natáčí v ten moment? Já jsem tak zvyklý, že to až tak jako nevnímám, hmm. ale asi když je tam kamera, tak se dokážu věcovat k lepším věcem, než kdybych se to skákal jen tak. Hmm. Když vlastně když děláš něco jako tlustýho, tak to chceš mít za, jako zaznamenaný vlastně. Takže to bereš moc víc vážněji. No. A tak už tam dotáhl kámoše s kamerou, <laughs> fotografa <laughs> a teď a i třeba v tom, že když jdeš na velký zábradlí, který se bojíš, nebo nějaký velký schody a dotáhneš tam tři lidi, tak už se ti nechce říct, hej, já se bojím. Tak to, čau a pojedeme zase hodinu domů. <laughs> tak jako by všichni se taká naserou, tak už to tam musíš aspoň skočit. I kdyby se to třeba nepovedlo, tak aspoň OK, zkusil to. A takhle právě vznikají ty videa, o kterých jsem mluvil. <laughs> jo, jo, <laughs> když, když, to máš zdát, to nevzdáš to. <laughs> že to tam někdo pošle i přesto, že se na to <laughs> Mě právě fascinuje, já taky, my jsme z Mostu, že jo, tak tam prostě všechny nejezdčí holky vždycky chodily se skateboardistama, že a ty, <laughs> a, no a nebyl, a ty skateboardy, já mám pocit, že v, jako v těch rozhovorech říkách, nebo všichni říkají, že skateboardisti byli takový odpadlíci, v ne. Hmm. Možná v Praze je moc fotbalistů. V Praze je možná moc fotbalistů, <laughs> a jak my tam máme hokejisty, okay že jo, a... Já mám pocit, jako, že když se dívám jako zpětně, jako, že mi úplně fascinuje, jak se to změnila ta doba, že, že najednou z těch lidí, který právě jenom prostě jezdili nevím, v vozovkách jako za barákem, tak najednou chodíš po velkých redakcích, dáváš rozhovory, že jo, lidi na tebe čekají, jestli prostě přijde, dorazí, tak se s ním budem já nevím, půl hodiny povídat. Napadlo by tě to někdy? Jako předtím, když jsi jako začínal s tím? Pro tebe je to možná jako velká změna kvůli tomu, že to sleduješ spovzdálí? jako spovzdálí. A. Ale pro mě je to jako vývoj třeba 20 let, co jezdím. A přijde mi to, že ta změna byla hrozně pomalá. Jo. Že jako já jsem si prošel fakt, ale to, co říkáš, jsem si prošel od toho, že mě učitelky na základce nenáviděly, že jsem feťák, že skateuju. <laughs> až chtěl říct, no, no, to až po to, že, že najednou mi jako uh, novináři říkají přesně jako atlete. Mm. Mm. Jako je to zajímavý, ale ten proces byl jako docela dlouhý. Tak jako kdyby ti byla jen 12 a najednou by ti říkali atlete, tak by to bylo taky divný, že jo? No, ale to bylo prostě na té základce brali nějaký sporty vážně. Mm. Skateboarding to nebyl. Já myslím, že to na té základce skinboarding nikdo nebral jako sport. Ne, to ne, to fakt jako by by bylo nějaký, jakoby, tam to bylo tak jako nějaký flákání venku, nebo něco takový dlho. Tak my jsme, my jsme zhruba podobně, věk, jako kolem 30, tak prostě asi pamatuju, jak to bylo. To. právě proto říkám, jako dřív to bylo braný lidi, kteří nosili prostě Jo, k a, a mykinu s kapucou, tak si byl smažka a ještě nevím, hmm. když jsi měl skateboard v ruce, že jo. No, tak, no. A, tak to prostě byly přesně týpkové, co tamhle někde u školy prostě dělají bordel, že? Ale jako zase ne, nechte se splíst, jako ještě dva roky zpátky, když se mi policajti poděli do kufru, tak viděli skate a pojďte si líznout, pane, to je vlastně. Pak jo? to tak. Pak no. <laughs> <laughs> a Ne, tak já, to, je, to záleží vždycky na, tý, na těch lidech, jo, nebo prostě toto, teď jsi popsal 20 let změn ta je prostě jedna generace, že to možná ještě jednu generaci bude trvat s tím, že teď to bude na olympiádě, tak si podle mě velké množství lidí o tom úplně kompletně změní jako ty předsudky, které k tomu třeba mají. A jako posunuli to dál, tak vlastně ty jsi schopný i se tím jako uživit, jo? Hmm. To, to, je prostě úplně, to je úplně změněný koncept toho, jak jsme prostě na to dřív koukali všichni. A tak jako by tam tomu pomohlo hrozně věcí, jako jsou sociální sítě a celkově to, jak se vyvíjí jako svět a nějaký uživení se sportovců nebo třeba nějakých hmm. známých osobností, že najednou prostě ten skateboarding do toho zapadl, protože to lidi baví. M musí tam být jakoby součástí toho jakoby tvorba toho nějakého obsahu, který ty lidi budou sledovat? Záleží. Asi individuálně. A. Určitě je to k prospěchu věci mám pocit, že ten Tony jako vyprávěl, to byl takový ten jako hezká část toho rozhovoru, kdy on vyprávěl, kdy uh, on dělal ten vert, že jo, tak on říkal v jeden moment, že prostě v skateboarding přestal být cool a vert byl jako ještě méně cool, než, než ten obecně ten skateboarding, že jo. A pak, protože měl veškerou tu výplatu vlastně navázanou na ty royalty, s který mu chodili, já nevím, z těch, z těch videoher nebo z prodeje, prostě no. z těch svých supplies, tak najednou byl bez peněz. že, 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 že mu to přišlo jako pro mě ten jako moment byla právě ta hra, kdy mně přijde, že OK, ať je to obsah nebo je to hra, hmm. takže je asi důležitý předávat nějaký tý třeba skateový nebo i širší komunitě nějakou jako hodnotu. Jak si můžou ten skateboarding užít i třeba bez toho, aby šli jezdit. No nějakým to jako přiblížit. A přesně jako by Tony Hawk ta hra bylo to, že to těm lidem najednou přiblížil skateboarding a najednou všichni hráli, najednou všichni věděli, jak vypadá kickflip a takovéhle věci. Hmm. A hrál to taky. No jasně. Ty vole, kdo, k mně přijde, že jsem ještě nepoznal člověka, který by to nehrál. Yeah. Já jsem na tom strávil takový hodin svého dětství. A, byl, a bylo to tak, jako, že se tam tyčí ty číty teda na, do té <laughs> že jo? Teď se tam udělal ten Indy 900 nebo něco, a pak se říkal, tak to taky zkusit. No jenže představ si, že já jsem hrál to nehoka, dal jsem tam číty a pak jsem šel ven jezdit. No právě. A nic nešlo, že jo. to bylo vtipný, ale když jsem si říkal, když bych měl ty číty v realitě, to jo. Třeba máš, ale ještě neznáš. No, musím najít. To, no, ale je to, je to, tak, no, je to prostě, to, já myslím, že to docela dobře ilustruje, ilustruje, tu změnu, která se prostě za, za tu dobu stala. A Uh, jak, jsou dneska prostě skvěťáci vnímání. Jako, samozřejmě dneska, i když jdeš de, na letnou, prostě když se tam projít, tak samozřejmě tam vidíš ty hloučky těch lidí, má, myslím, že jsem dlouho nebyl, jo, ale asi se tam furt jezdí, ne? Asi. No. Tak uh... tam se bude na furt. Já si taky zase... myslím, jako tam nemusíš stresovat. <laughs> <laughs> ale tak samozřejmě určitě najdeš prostě nějaký old který tam kolem toho půjdou, budou vám nadávat prostě, že vy to tady ničíte takový a takový. Mm. To je to už je fakt, jakoby hrozně moc se to posunulo oproti dřívějšku. I třeba, jako, jak jsem říkal, že kvůli tomu, že nejsou závodě, jak jsme se trošku vrátili do ulic, třeba na to natáčení a tak dále, tak my jsme nechápali, že nám najednou lidi fandí. Fakt, je? Ja. dřív přesně občas by šla nějaká, nevím, starší paní řekla nám, OK, tady ničíte zábradlí. Děle, hmm, tak jsme udělali, hm, tak blbý ale dneska to je prostě, stará paní okolo třeba s malým dítětem a úplně říká, to je super, a vy tady tak si to natáčíte a to je hrozně hustý a nebude vám vadit, když se budeme koukat. <laughs> Nebo jsme třeba jeli na sídlišti a normálně třeba fakt jako 15 lidí koukalo z oken a normálně nám tleskalo. <laughs> Já jsem, nechápal jsem to vůbec. A přišlo mi to skvělý. A to je v posledních letech? To je teď v tomhle roce. A nevím, jestli to bylo tím, že lidi byli zavřený doma a neměli co dělat. Že <laughs> byli nadšený, že se konečně něco děje. Ale možná tleskali, že máte takovou odvahu jít ven. Nějakou... <laughs> bez roušky. Ale samozřejmě záleží, na koho člověk jako narazí. No, jasně. A pak jsou i meze, když třeba, nevím, jezdíme někde na ulici a bude na mě řovat máma, že jsme probudili doma její dítě, že potřebuje spát, tak na mé odejdu a nechám to být. Jako zase nesnažím úplně uh, ničit v život tím, jo. No jsi, jsi. Jsi. A jak to máš teda navázaný, ty jako, ty jsi sponzorovaný Red Bullem, že a pravděpodobně máš i jako další takovýhle jako podporovatele. Mm. Jak se skládá vlastně tvůj příjem teďka jako sportovce? A z pravděpodobně nejseš jako na dukle jako většina těch jako olympioniků. Já jsem na Olympu totiž, no. To, to je taky nějaká taková, taková jako organizace. To je ministerstvo vnitra, no. Aha, to je vlastně nějak, jako to? druhá odnož, no. Aha. Jako... Já, to je to stejné, jako se mě zeptáš, co děláš, jo. tak i stejně to s mě přijímám, že jakoby mám to hodně rozdělený i protože samozřejmě jako profesionální sportovec není úplně jistota do života, jako, <laughs> možná nějaký větší sport ano, mm. skateboarding ne a vždycky jsem se to snažil rozdělit tak, abych jakoby měl i příjmy, které nejsou totálně vázané na nějaký moje sportovní výkony mm. a postupně se je tvořit, takže mm. ať už to může být YouTube, můj e-shop, a další věci, tak prostě sponzoři jsou třeba 50% a ostatní aktivity dalších 50%. Mm. Jasně. Jak, jak, jaký byl přechod tady jako do toho podnikání, když jsme to nakousli? Taky postupný. Asi stejný jako přechod do... Já bych možná začal tím, jak jsem vlastně vůbec začal nějak živit skateboardingem. Protože já jsem chtěl jezdit, bavilo mě to, závodil jsem a všechno se to dělalo tak nějak postupně. Mm. Že v 15 jsem vydělával prostě třeba pár tisícovek a stačilo mi to v 18, když jsem potřeboval víc, tak to najednou začalo být trošku víc a furt to nějak tak stoupalo. Říkám si, jo, tak dokud budu dělat výšku, tak to nějak vydrží dobrá brigáda, aspoň nemusím tam dělat v KFC, na kase nebo něco takového. No, a... okay. <laughs> no, no, Ale furt to nějak šlo dál a teď je mi 28 a furt se tím dokážu docela v pohodě uživit. Mám docela fajn život, cestuju hmm. a jsem za to hrozně věčný. A fakt se to nabalovalo postupně. A nabalovali se s tím i ty aktivity, ty sponzoři a tak dále. Takový zlomový bod určitě byl před deseti lety, kdy jsem poprvé vyhrál Mystika v Praze, to možná budete znát. Jo, mm. to je docela A to mi právě otevřelo dveře k těm velkým partnerům, jako je Red Bull a tak mm. dále. Mm. A i třeba pro Red Bull, že člověk má nějaký zásah a tak dále, tak je furt hrozně důležitý to, aby podával výsledky a tak prostě byl dobrý. A pro, tom... proto si tam měl teďka, jako, aby tě jako na to no, no, no. zkontroloval, a... jestli jsi v pořádku. A i to je taková jako moje fizlo. Takový můj přístup je to, že jako polovina toho se soustředím na závody a tak dále, ale druhá polovina jsou moje projekty, mm. jako třeba skate of mind, a věci, co mě baví, realizovat. Mm. Že u těch závodů, když se člověk občas připraví, když se připravím nejlíp, jak můžu, tak občas se prostě nepovede. Mm. A to nedokáže nikdo ovlivnit. A může to být i tím hodnocením asi. No, ne? A když to u těch projektů prostě to, co do toho vložíš, tak se ti většinou vrátí a to mě na tom baví. Mm že to je příjemný oproti třeba těm závodům nebo tak, že fakt ta investovaná energie se potom vrací dlouhodobě zpátky. A vychází to taky časově, třeba půl na půl nebo? Přibližně ano. Občas byly doby, kdy jsem věnoval třeba 70% jako projektům, třeba během toho natáčení nebo něco takového, nebo i záleží podle toho, jaký je rok. A potom zase naopak víc třeba závodům, hmm. což byl minulý rok, kdy se jela kvalifikace na olympiádu. Pak bohužel se všechno utlo, takže teď zase více soustředím na své věci a své projekty. Hmm. Tak možná ty projekty jsou pro tebe i zábavný, že to prostě není taková ta rutina. Že? Asi to, že hodně sportovců má prostě to, že každý den dvakrát dva tréninky, mezi tím spánek, nějaký jídlo, pak jdou spát a prostě nic jiného ani pomalu nestihnou. Že? A, pak při... a pak jako rok před olympiádou příprava. No, to ano. A, ty si to jako trochu v zpestříš nějakou jinou prací, ale... ale... asi to pro tebe může být taky jako zajímavé. Jo, a jsou příjemné ty výsledky z té jiné práce. Že jako když vložíš energii do něco jiného, pak se to povede, tak si řekneš, jo, dobrý, jak se mi povedlo tohle a ten závod, tak jako nepovedl se, ale to se dá dělat, aspoň se daří třeba v tomhle. No, to tak nějak jako vyrovnává, takže nemám úplně takový, že bych si říkal, že tohle to bylo nejhorší období v mém životě, protože jsem nevyhrál závod. Hmm. Ale zase vím, že jsem povedlo něco jiného. Hmm. Tak my jsme takého jako naťukli, že jo, prostě ten, ten život toho sportovce je nějakým způsobem omezený tím, kdy jakou dobu je schopný podávat ty nejlepší výkony. A asi by to taky nebavilo, kdyby prostě už si nebyl, já nevím, mezi nejlepšíma, ale byl si prostě, víš co, nevím, někde na tom chvostu, tak pak už tě to taky nebude bavit a co potom budeš dělat, že jo. Ono jak je zajímavý, že třeba jsme se bavili o tom ježdění na těch ulicích a tak, tak si myslím, že tam člověk zvládne jezdit daleko díl, úplně jako v topu. Hmm. Tím, že na to má víc prostoru se připravit, víc času a tak dále, tak je to, dává to víc možností. Takže si myslím, že třeba i jednoho dne, až třeba nebudu závodit, tak se budu furt věnovat projektům, jako je Skate of Mine a tak dále a spíš si prostě hledat velký místa, na kterých nikdo nejezdí a překonávat se tam. Čím se liší ten tvůj e-shop vlastně od jiných, já nevím, e-shopu, kde bych si koupil skateboard? Já nevím, je můj. Je tvůj prostě. <laughs> ne, ne, to si dělám srandu. My jsme vlastně začali na tom, že jsme lidem chtěli trošku pomoct vybrat správný skate. Nám hmm. přišlo, že v tom jsou velké mezery. A mě vždycky mrzelo to, když jsem viděl nějakého malého kluka, který má skate steska, který nejede, nejde nem skákat a on třeba kvůli tomu přestane skateovat, protože mu to nešlo. Mm. Ale bylo to kvůli tomu skateu, ne kvůli němu. Tak tomu jde předcházet a trošku o tom jako i nevzdělá. Jako obeznámit s tím lidi, aby věděli, že jsou nějaký rozdíly a mi na skateboardu přijde jako perfektní to, že to, na čem jezdím já, všechny závody a tak dále, prostě stojí tři a půl tisíce korun. Takže je to něco prostě co je dostupného úplně ne, jako pro každýho. Mm -hmm. Když to, kdyby si někdo chtěl koupit závodní liže, tak se k nimi nedostane a když jo, tak to prostě bude stát takový jako částky, že vůbec nebude mít šanci. To asi bude stejný golf, ne? Jo, jo, Mnoho že klacků za, za možná 100 tisíc, ty To je strašně, no. to je extrémně drahý, no. Zkuste focení a... někde. <laughs> co se to to. je ta marketingová část toho, to co ty děláš, no. vlastně, tak to, tohle, to jako znáš, kolik stojí sklá, tyhle ty věci, tohle to zařízení, ale jako každý koníček samozřejmě nějak finančně nákladný. ale přesně jak popisuješ ty, jak když jsem poprvé jako kluk zkoušel nějaký skateboard, tak to byl takový ten ten růžový plastový, takový ten jak si na to stoupneš jo, a prohne se to úplně, že jo, tak samozřejmě jsem na tom si stoupnul dvakrát, dvakrát jsem si rozbil hubu a od té doby jsem to nedělal, že jo. A tak možná, že když má člověk ten správný nástroj, tak jako přece jenom to může. Je to jednodušší, ne? no. Jasně. A mě baví, když se někdo ptá, co bych doporučil za skejta, tak já mu většinou doporučím to, na čem já. Hmm. Přijdeme, to je já. A přijde že je to docela dosažitelný. Hmm. Jaký jsou ty parametry toho skateboardu, jako po kterém bych měl třeba koukat, když s tím chci začít, což je jako neznamená to samá otázka, ale ty jsi mluvil o tom, že to má být nějaký dřevo. To je super otázka, protože to souvisí s tím, co jsme vlastně my udělali. Ten skate má nějakou šířku, k tomu nějakou šířku mají ty treky na kterých se jezdí. To ty, ty kolečka, no, no. ty mají asi nějaký tvar, i ten skate má nějaký tvar. A kdybychom tady šli do čísel, tak vám to tady fakt budu podpisovat půl hodiny no. a dost pravděpodobně, te, pravděpodobně prostě odejdete s nafouklou hlavou a <laughs> nebudete furt vidět co a jak. Mm, mm. Takže my jsme vlastně udělali to, že jsme začali před vybírat těm lidem tak, aby jim to se dělo. Takže když si někdo třeba my máme komplet am, což je jako pro začátečníky, mm. tak má prostě desku třeba osmičku, k tomu musí dělat ty treky, k tomu musí dělat kolečka. O tom, když má třeba Komplet Pro, to je to, na čem je já, tak má trošku širší skate, trošku k tomu širší treky, aby se děly, mm -hmm. a prostě vhodný kolečka, na kterých jezdím já, který jsou super do skateparků a prostě všude, kde se na nich dá jezdit. Pak je třeba Cruiser, což je jako náhrada longboardu, mm -hmm. jenom to má normální desku mm -hmm. a to má se větší kola vyšší treky, aby to k tomu sedělo a tak dále. A to, ten cruiser to znamená tak jako, že to je, že to použiješ i do skateparku, ale nebo, nebo to na můžeš tady do stromovky? on má velký kola, dají se na něm dělat treky, ale je spíš hodný na to, aby se projížděl. projížděl a dělal cokoliv. A dobrý na tom je, že vlastně si můžeš vyměnit kolečka. Takže kdyby bys měl cruiser, tak si koupíš toho malý kolečka na street a vlastně máš jako dva setupy, který můžeš používat, jak se ti bude hodit. Já hmm. to taky? No, je, je, jo. občas si přemontuju kola, když potřebuji někam dojet a Ono ti dost pomůže, že jako na street na co zimě já potřeš malý tvrdý kola, mm -hmm. ale ty samozřejmě na asfaltu nejdou tak dobře jako velký měkký, který jsou na tom cruiseru třeba. Jak často, jak dlouho ti jako vydrží ta deska, kterou si koupíš prostě? Uh, no ty, ty nekoupíš, ale, ale jako kdybych si z... koupil desku, jak by mi vydržela? Záleží na těch částech. Když by si koupil komplet jako začátečník, tak věřím, že na tom budeš zírat, rok třeba i díl a nebudeš to muset moc řešit. Mm. Samozřejmě první, co se je ta dřevěná deska. To se, jak se zeptal, to je sedmi kanadský Javor. Jo, Javor. Ty jsi nám to říkal předtím, když jsme začali na A teď já myslím, že jsi říkal Javor, no. Kanad, už byl kanadský. Jo, já už jsem takový trošku vymluvaný. Nevím, jestli Jsem, nevím, se nepřeřekl. No a... Co to tam na, na Já myslím, že to je. Jo, jo, jo. Jako v Kanadě Javory mají, jo. Teď já nebudu vědět, na čem jezdím, to to tam ale... Ne, to se samozřejmě jako jako první. Máš níra. tam hned nahoře. To tam první. a to je Javor na 100%. Počkej, vejď nahoru. Ale komplet pro. Habanec habanero, ale. <laughs> jo, jo. Já mám rád pálivý, kde jsme udělali design to s čili papričkou. Jo. Kanadskýho Javoru. Javoru. Dobře No, javor. javor <laughs> no počkej, takže osmička až osm co, to znamená se šířkou? Se šířka, asi ne, palce. To je podle toho, co je dostupný samozřejmě tady ten popis dole. Jo, jasně. Že no pak máš třeba ložiska, kolečka, máš ty treky a ty no. čísla vidíš, že jakoby jsou trošku zmatek občas. Jo, a když jako něco ti jako odejde, tak se prostě nevyměníš. No, ale to, co jsem se chtěl dostat, že třeba ta dřevěná deska mi vydrží tři týdny, mm. ale to je takový, že to pak předám dál, někdo jim jezdí dalších x týdnu a tak dále. Takové je tomu, jako že se odře ze spoda, nebo? Ta flexibilita toho dřeva se mění. Jaha. To, že mě vyhovuje, že je to čerstvý, protože to líp pruží, líp se odráží ze země a tak dále. Hmm. Potom třeba treky, ty ty věci tam jsou napsané. Teď jsem si uvědomil, že já mám jako výročí, že mám rok. Co jsou prostě, což je pro, pro, mě je to třeba dlouhá doba. Protože já je fakt, fakt dám záhu jezdím každý den a prostě úplně bez problémů vydrželi jako rok, mm. což je docela krutý. Já jsem mm -hmm. jenom měnil třeba kvůli tomu, že jsem si měnil barvy nebo nějakého důvodu, ale prostě yeah. vydrží to fakt jako věky. Kolečka, s těma se nemůže stát skoro nic, maximálně nějaká plošinka, když člověk slajduje nebo takhle, to se stává málo kdy. Ani se mě nevojezdí nebo? Vojezdí se to, ale to nemá zase takovej vliv. Aha. A ty traky, to jsou ty kovový blbosti, to jsou, to jsou, jo, jsou jo, ty těch koleček. To je to, co, za, jo, to je to, co zača, zatáčí. Jo, jo. Ložiska, to je taková věc, ty se můžou vysypat, to každý zná, kdo má prostě cokoli hmm. s ložiska, a se prostě no. občas stane, no. Jasne. Grip, šroubky. No. To je takový prostě úplně jako jiný, já nevím, já jsem se s tím ještě nikdy nesetkal, takže pro mě tohle je úplně jako Pro mě to bylo být otazy, no. Ne, <laughs> ne, jako... ne, to vůbec, já jsem se ohřipně, jsem se zaciklil s tím, s tím, hele, on už asi vyprodaný. No právě, já jsem ti dneska říkal, že já jsem se něco chtěl objednat a všechno tam je mm. vyprodaný, kámo. Ale <laughs> um... očekávaná edice, no. Uh, jak to je to? Uh, ty jsi žil, nebo já, když jsem ti začal sledovat, tak jsi byl zrovna no, v Kalifornii, ale jaký to tam je? Ty jsi tam, byl na místě, kde asi svítí 365 dní v roce jako sluníčko, tak to muselo být příjemný, ne? A co jsi tam dělal? Byla to pecka, já jsem se vlastně připravoval na kvalifikační sezónu. Právně. Na, na olympiádu. <laughs> <laughs> to, neproběhlo, ale je tak to byl super pobyt. Že vlastně já se vždycky přes zimu trošku snažím jako utíct z Evropy, abych hmm. mohl víc jezdit i když mám třeba jako Max na Pragovce, tak furt to ale tady člověk jako dost mrzne. A v Kalifornii je super to, že tam je jako špička z celého světa a může tam jako by můžu jezdit za lidmi, kteří jsou daleko lepší než já, což je super. Jaký hmm. hlavní důvod. Aha, jako jenom kvůli tomu dle, jo? Vás... Nejenom kvůli tomu, dle, je tam jsou tam i skateparky, které jsou třeba stejné, jako potom máme na závodech. Je tam fakt strašně moc možností. A mně přijde, že v Kalifornii je to pro každý sport. Co jsem tam tak viděl, tak všechny sporty tam mají jako super zázemí, daleko hmm. větší než v Evropě. A i zajímavý bylo, že třeba tam je zase jako Red Bull centrála pro Ameriku a tam hodně ty trenéři spolupracují se surfařem a a tak dále, takže na to mají zase trošku jiný pohled než třeba v Evropě, kde to ještě tolik nejede a daleko víc zkušeností. Jo, a ty, ty jsi tam teda, jako když jsi sponzorovaný Red Bullem, tak tam jako trávil taky čas? Přesně tak. A ty... Takže já jsem jezdil ve skateparcích a dopoledne jsem chodil do té centrály, jdu trénovat. A Jako přivezl se s tím jako nějakou jako výhodu, kterou, se kterou si tam jako nejel? Něco, co se jako naučil a najednou... Takový úplně to už je takový jako mega detail, je třeba tam staví betonový skateparky a ten beton má prostě jinou strukturu, než třeba tady v Čechách. Mm -hmm. Ty betonový skateparky, třeba tady se dělají takový, že daleko víc kloužou, jsou fakt rovný a pak když jezdím v Kalifornii, a tam to stavíš na California Parks, tak je to pro mě trošku náročnější. Ten beton najednou neklouže, občas tam jsou nějaké hrbolky, něco takového a to stejné je potom na závodech. Takže pro mě je vlastně jako daleko jednodušší si to nadrtit v Kalifornii a pak rovnou závodit, než jezdit tady ve skateparcích, přijet na závody a zvykat si na to. Hmm. Já jsem koukal, že v těch videích, že snad dokonce vezmete vždycky nějaký vosk nebo něco jako a, na, a, nalajnujete si tu... tu. To, je, tu musíš jako všude, no. Jo. To je, aby to jelo. Aby to prostě prknout kouzalo po tom betonu. Hustý, to na té hraně. Mě to vůbec nenapadlo, jako, že, že, vlastně to musí jako řešit, že musí být vlastní vos, vosk. Na si nějakou jako, ne rampu, ale nějakou tyč, jo. Aby jim to tam vůbec jako jelo. No. A pak jako i v Americe je hustý to, tam všichni chtějí vyhrávat, mi přijde. A že i když jsem si šel normálně ze skateboard do skateparku, jak to bylo na závodech. Že jako každý tam prostě jako jezdil na maximum každý den. A prostě hmm. ti chtěl ukázat, že je lepší než ty. Hmm. A ať už je to třeba nepříjemný ze za začátku, tak dlouhodobě je to vlastně jako benefitem, protože tě to nutí daleko víc jako do toho šlapat. No. Hmm. To je prostě jako divný jako pro mě. Ne, tak chtěl mě, mě, mě možná zajímalo, že ty máš takovou tu dobrou možnost srovnat nejenom to, co se dělo tady v Čechách za posledních řekněme těch 20 let, nebo jak, hmm. ví, jak dlouho ale i co se dělalo v zahraničí. Že? Předpokládám, že do zahraničí jezdíš trénovat prostě už nějakou dobu. Že? Je to něco, co se tam jako měnilo, měnilo se podobný vývoj? Já do té Ameriky vlastně jsem až teď, takže nedokážu říct, jaký to bylo předtím. Ale jsou tam velký rozdíly. I v těch jako generacích, že v Kalifornii normálně přijde do skateparku a jezdí tam otec se synem, hmm. a tomu synovi je třeba 20. Tomu táto je 60. Hmm a vůbec ani na skateu spolu. Hmm. A třeba se ten syn připravuje na závody, ale jako tohle to vidět, nebo jsem přišel do skateparku a potkal jsem tam Christiana Hosue, což je prostě jedna z největších legend, je hmm. mu hodně a vidí, že on furt skateuje. A tak je jako ten Tony Hawk, prostě hmm. tam jako jezdí i hmm i třeba surfaři, jako to já jsem nechápal, to byly prostě lidi, kteří jsem si říkal, že tady v Čechách by prostě, nevím, by se dávali v parku a krmili horouby, <laughs> tak uh, tam prostě, zase nebudu křivdit, jezdili by na kole třeba elektro mm. nebo něco takového, mm. tak tam prostě běhají do, do, oceánu a surfujou a nebo skatejí u bazénu, to je mm. fakt jako Ne, tak to já přesně jsem chtěl říct, že surfing to je prostě, kdokoliv byl někde na Havaji nebo v Kalifornii nebo na v Austrálii nebo někde, kde je populární surfing, tak tak tam jdeš a tam prostě večer z toho, z toho moře lezou prostě od mladých 15 letých, 12 letých, já až po nějakých hmm. 60 letý cápky, který prostě tam ze sebe schodí ten skafandr, že jo, a, a vylezou z vody, protože byly dvě hodiny surfovat. No, to je fakt krutý. To je z prostě úplně jako, ale to je možná tím, že, že ten surfing je, má mnohem delší tra tradici, že, že jo. že ten sport je tam hodně jako součástí té komunity těch lidí. Což je asi skateboarding, tady v Čechách už začíná být něco podobného, mm. ale že tam se fakt jako scházejí v těch skateparcích jako generace. Že to není tak, že by tam jezdili jenom 20 letý. Mm. Prostě jezdí tamhle pár šedesátníků, tamhle pár čtyřicátníků, Tamhle pár, prostě 13 letých kluků. To je hmm. fakt jako se dá to vidět potom. To je to velký rozdíl proti Čechám. Tak tady možná v Čechách, v tom keyboardingu, je to prostě třeba i z, i z toho pohledu, že dřív nebylo úplně jednoduchý jezdit někde, že musel si jezdit v ulici prostě někde. Já nevím, dneska už máš ty parky podle mě skoro v každém městě, ne? Jo, teďka ta situace s ze fakt super, hmm. to musím říct, že se zlepšilo strašně nově v Praze kvůli skateparku. A určitě i ta technika, že jo? Prostě ten nástroj je asi, jako líp to... se dá pořídit, že jo? Nebo jednodušší si vybrat ten správný. To je vtipný, ta technika. To prkno je podle mě třeba 25 let furt stejný. Fakt, jo? No. To, jako... to jsem vůbec vlastně nic Mění se tvary, Občas někdo zkusí přijít s nějakým novým materiálem, ale všichni říkají, mm, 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 já chci kanadský javor, sedmi vrstvej, takže jako tam, tam není moc co, maximálně se děje to, že tam dává třeba nějaká karbonová vrstva nebo něco takového, tak. ale vlastně se to moc nemění. Hmm. Já prk na co jezdím, tak vypadají víceméně stejně od doby, kdy jsem to začal až doteď. Hmm. Kolečka a treky, to se mění, ale to prkno jako takový ne. Hmm. Je to takový jako jiný i v tom, že třeba, nebo jak se představím jako v Čechách, že když jdeš prostě někam na a narazíš tam ne na svého třeba kamarádu, ale nějakého neznámého, tak ti řekne, jako jezdí dobře, nebo zkus se podívat na tohle. A, v, a, a je jako komunikativní. Je to v Americe jiný? Myslím si, že to prostředí přátelský všude. Hmm. V Americe jsou lidi víc extrovertní, takže je to víc. Takže... To, jestli je to jako reálný zájem nebo jenom nějaký jejich zvyk, aby nebylo ticho, to už je věc druhá. Tak ty Američani jsou hodně takhle nastavený. Má já mám z... pocit, že oni nemaj, nejako nemají, rádi ticho a občas se tě zeptá, jak se máš, vlastně to nezajímá. Že? <laughs> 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 tak ten mi to taky brany jako trochu slušnost. <laughs> jo, jo. Vlastně. tam do obchodu k pokladně a paní se tě ptá, jak se máš. No, se a z, Zase nechci to jako zazývat, protože v tom skateparku nebo i v tom obchodě je to strašně příjemný, když člověk jako nemá náladu a pak přijde do obchodu a paní se začne ptát, jak je a to, jak ti chutná to jídlo, co jsem kupuješ, a tak ti jako trošku zlepší ten den. A... Hmm. Líp se odchází potom. Co hmm. si tam jako nejvíc překvapilo teda ty v té Kalifornii? Jak je tam ty... drahý, drahý život. Hmm. A možná i to, jak blízko je tam třeba k tomu se dostat na ulici. Protože tam je strašně lidí, co fakt jako bydlí venku ve stanech a tak dále. Jo. Ve chvíli, kdy jsem tam prostě platil 80 tisíc za měsíc za nájem, jsem docela jako pochopil, proč se to děje. Hmm. Hmm. I co se týče jídla a tak podobně. Tam, když do supermarketu a chceš si nakoupit na tři dny dopředu, tak to je minimálně 100 dolarů. No. no, nevím, jestli znáte zná, ty Whole Foods. No, jasně. Mm. No, tak to je úplně jako by nástroj. Já jsem nakupoval hrozně rád, ale mm. musel jsem být fakt vůbec řetný, co si tam dávám. Že tady nakupuju a jako řeším to, ale nemusím se stresovat. A mm. Whole Foods to bylo hezky, jo, OK, tak tohle to. máš ty slátový bary, že jo. <laughs> já, jsem hrozně rád, že jsme se dělali s kámošem a prdel, že ten, kdo si tam dává třeba tak musí být totálně za vodou. <laughs> protože to na že jo? A hmm. fakt jako, já jsem platil za vůbec třeba 15 dolarů, hmm. to jsem fakt dobře najedl, ale jakmile si tam dá něco z kostí, tak bum, 25. Je fakt, že že, když to tak říkáš, <laughs> protože já jsem byl nějakou dobu na malých bydlel a tam byl taky takový whole foods, já jsem vždycky šel surfovat, vždycky, jako. Protože jsem šel surfovat ráno a pak jsem skončil a třeba v 11 nebo 12 a šel jsem si dát snídaní do whole foods, do krabičky a dal jsem si vajíčka a párek, že jo, nebo nějaký taký ty norimberský klobásky nebo něco, že jo, a tam žádná kost nebyla, že jo, takže to jako... To je v pohodě, ale furt si po mě neoptimalizoval úplně jako tu, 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 cenu a tu váhu, víš? <laughs> že třeba, mojí tam jako třeba největší výhra je parmezán, že jo? Protože to je normálně docela drahý. A <laughs> na tu váhu vyjde dobře. Jasně, <laughs> myslíš, no. Ale pak třeba, nevím, dostaneš chuť na bramborovou kaši, hmm. no, dáš sem bramborovou kaši, dvě lžíce a pak u jenom au, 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 že já jo, jsem se radši nedal toho vězí místo toho. <laughs> jo, v tomhle, tam, v tomhle z tohle je to tam jako hodně, hodně brutální. Noc, jo. A obzvlášť ta Kalifornie, že jo, prostě to je asi jeden. Já myslím, že ta Kalifornie sama o sobě, jako stát americký, je snad čtvrtá nebo pátá největší ekonomika na světě. Já nechci to, ale něco je, podobného něco, to je. Nějak takhle to vychází. Takže tam je to jako v Kalifornii, v Hawaii, přesně jak říkáš, prostě to jsou místa, kde je strašně moc bezdomovců, oni si to jako hodně lidí neuvědomují, co tam třeba nebyli, nebo to nikdy neviděli ale Kalifornie prostě pod každým mostem jsou, jsou, stany. San Francisco, že tam prostě máš ty nádherný starý baráky nebo moderní baráky, že jo, a vedle prostě jsou no, bezdomovci. Prostě, Hollywood tak vypadá, že jo, když Hollywoodem a tam jsou všemé stany na trávníku, kde prostě lidi to žijou. Hmm. To je, jako, to, to je prostě úplně jiný svět. No. A je to asi splný s tím, že možná se tam hodně lidí jako jede plně ten svůj sen, který potom třeba nějak nevíde a mm. chvíli tam prostě zůstanou na ulici, pak se zase třeba něco najdou, nevím, jak to tam úplně... Já nevím, no, jako to samé je to na, na, na prostě tam je hodně lidí žije, žije prostě, v, když, když to jako hodně za vodou, nebo ne za vodou, ale prostě jako jsou na tom trochu líp, takže ho prostě do, v do, do oby... ne, ne, to ne, to vůbec, ale že prostě v obytňáku, že, že mají nějaký starý za 500 dolarů nějaký obytňák, nebo ne obytňák, ale prostě dodávku a bydlí tam, že jo. A já jsem prostě tam přijdeš na pláž, a tam je zaparkovaná takováhle dodávka tisíc let stará, vyleze z toho prostě cápek s ženskou a tři malé děti. A takhle tam prostě bydlí, že jo. Je za sluníčko celý rok, víč? to není jak tady minus 20 v zimě, že no by sranda. Je to příjemnější, že jo, no ale jako, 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 člověk to pochopí, jak má tam poprvé jde do nějakého obchodu, že? protože prostě to jídlo je strašně drahý, ubytování je prostě hrozně drahý, že jo. To je jako, Vždycky mluví o těch barácích, kolik stojí, že v LA nebo prostě někde v Hollywoodu nebo v Bel Air nebo někde takhle. To je prostě barák za miliony dolarů, ale jenom provoz a daně a prostě základní náklady, které ten barák má, je prostě třeba půl milionu dolarů ročně. Hmm. Že? To se tam může dovolit jenom ty nejbohatší lidi z Ameriky v podstatě. Že? Takže to je prostě to je úplně jiný svět. A ten kontrast je tam mnohem víc vidět. Jo? Ale se se mi přijde hustí, že samozřejmě tam vydělávají daleko víc než my. Ale no. iPhone tam furt stejně jako tady. Mm. Víš, že takový ty materiální věci, které jsme zvyklí se kupovat, mm. tak si oni koupí úplně jakoby, bez mrknutí, protože je to vlastně levný v poměru to, co tam platí za nájem nebo jako za ostatní věci. I auta oproti tomu budou docela jako, pohoda. To je pravda. No. Nebo jako nákup Whole Foods podle mě může bez problému stát víc než iPhone. Jako. Jo, jo. <laughs> mě, mě to třeba, Um, mě tohle to vždycky fascinovalo, třeba na Zélandu, protože když jdeš do Ameriky, tak tam koruny je 23, nebo kolik je teď, stouplo, ale kolem 23 korun byl 1 dolar. Že? A na Zélandu máš a zélandský dolar, tuším 15 dolarů, nebo 15 korun je 1 dolar, takže. Ale přemýšlíš furt v těch amerických, že? takže tam prostě jdeš do obchodu a říkáš si ty vole 100 dolarů, nebo 150 dolarů, říkám, ty vole to jsem utratil hodně. Ale pak si vlastně to přepočítáš, si říkáš si, no, ano, a kdyby si šel v Čechách, tak jako já nevím, co člověk kupuje, že jo, ale asi by to bylo, nebo určitě by to bylo levnější, ale jako zas ne o tolik, jako. No, takže ten poměr vůči tomu, co tady člověk asi si nakolik si může vydělat versus někde takhle, tak to je úplně o něčem jiném. To samé je Austrálie, že to samé jiný místa. Jako vydělává v Čechách a to v Americe asi není jako dobrá kombinace. <laughs> to něco, mi napovídá, že jsem to úplně nevychytal. <laughs> je ja, lepší to mi obráceně, no. To, když mluvíš o Zelandu, já jsem vždycky žil na takových těch koláčkách, co tam měli. Koláčkách, V těch obchodech měli vždycky ty meat pies, se to jo, jmenuval, jo, jo. Mě se to jmenuje, to takový, mi strašně chutnalo. Já mě to nikdy moc nejelo. Fuck. <laughs> Ale v Americe, já jsem, já jsem studoval na střední a já jsem přežil jeden čas, jsem přežil na mexickém mídle, protože když jsem tam přijel, tak první, já nevím, půl rok jsem měl prostě to, co tam jedli všichni, ne, prostě úplně sračky, ne, prostě kola a, hamburgery, já nevím, prostě hrozný. Já měl jsem prostě jako trávicí obtíže po půl roce z toho, a asi kolik by bylo 17, 16, takže jako mladý. Ale tak pak jsem šel tam k doktorovi, mimochodem, když musíš platit doktora, tak to fakt není sranda. A to už bylo tenkrát, jo? rok 2004 nebo 2005, to bylo hrozně drahý. A on mi říká, no, prostě třebaš nějaký, jako trošku začít jíst normálně, ne, nemůžeš jíst to, co tady jí všichni, že jo. jsem nad tím začal přemýšlet a přežil jsem ten druhý půl rok na mexickým jídle. Prostě jsem tak chodil do mexické restaurace každý den na oběd, kde jsme za, ne, 8 dolarů nebo kolik tenkrát si dali nějaké tu mísu s tím salátem a masem. A fakt půl roku jsem to je v kuse a úplně se mi to všechno srovnalo. Jo, mexický jsem nějaké mega vždycky. Já mám hrozně na fazoli, rejži, takže to je úplně výhra. Ještě avokádo, že jo, tam všude, to je úplně sen. No a hlavně v Kalifornii je nejlepší mexická na světě. Lepší jak v Mexiku. Protože ne, Co protože, je? no fakt, když jsem byl. Přizpůsobený, že jo, trošku by to chutnalo. Od... No, no, to přizpůsobený, ale hlavně podle mě o něco kvalitnější suroviny. protože přesně jako hodně ty restaurace kupují někde, možná v Holfuce nebo Buchvík, kde nakupují, že jo, oni asi nějaký dodavatele, ale ale jako přijde mi, že ta kvalita je tam úplně jako... To, s čím jsem měl problém v Americe, bylo to, že když jsem si nekupoval jídlo, na kterém fakt jako bylo... Můžu se daleko víc dát pozor na to, abych kupoval kvalitní potraviny. Hmm. Že pokud jsem koupil fakt nějaký lený maso, nebo něco to bylo lený, myslím, že se to bylo blbě. Víš proč? Oni tam totiž mají jiný jakoby normy no. než v Evropské unii. Hmm. Třeba co se týče vajec nebo masa, že? nebo no no. kuřata. Oni normálně chlorují kuřata, že? aby N to bylo dezinfikované, aby to dlouho vydrželo v regále. Ale to se v Evropské unii samozřejmě nesmí. Takže že? jsem prostě fakt skončil u toho, že jsem kupoval jenom non-GMO, ty od organik a takovýhle ty. Fakt jsem se na tom se dá pozor, protože jako ten rozdíl byl fakt cítit jako no. i hned. Ale v tom holfu se ti zase na, naopak usnadňuje, že? No jako proto jsem tam chodil potom, hmm. protože už jsem si prostě jako jsem došel k tomu, že pro mě je lepší utratit víc holfu, co dobře, než abych někde ušetřil a tři dny jsem nemohl nic dělat. Já, já Ale i, ta, i, z toho pohledu, že tam máš na tom, já nejste teď rok nebo dva roky, nebo jak jsem tam nebyl, ale, ale, tam prostě na tom regále s tím masem třeba, když příklad, tak tam máš prostě ty nálepky, tohle je, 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 je víš co, grass fed, hovězí maso, prostě, který pobíhalo po louce a tohle je to, co, čemu jsme dávali nějaký, nějakou soju, byl zavřený v nějaký krabici, že? takže tam jako je, a ta cena, jako byl tam rozdíl, kilo třeba hovězího mletího muže, nevím, rok, dva zpátky stálo prostě 10 dolarů ten vobič a 15 dolarů ten grass fed, ale tak zase to není takový rozdíl, aby si se jako nepřipadl, Já si něco míň prostě. To no. mě bylo, já jsem pak chodil i do Ralphs, což je jako by levnější verze trošku. No. Hmm. A do Traders Joe. A tam měl vždycky maso a vím, že jakoby čím tučnější bylo to maso, tak bylo no, levnější. levnější no. A teď já mě, mě nevadí tučný maso, vlastně ho mám rád. Takže já jsem si vždycky jel ty díly, že prostě tučný maso, to no. nikdo tady nechce, půjď jsem s ním, ty jo. Já to jsem dělal super. přesně to samý, že jo. Je to tak mám radši, a nevím, proč to prostě oni lidi, to je přesně, že jo, v těch západních zemích oni jsou zvyklí, já mám kamaráda z Holandska a on se hrozně divil, že kupujeme celý kuře, že jo. A že si ho jako na sami říkám, ty vole, jako to nedělá, to ne, my kupujeme normálně jenom prsa, že? To je pravda. On, on říkal, nej... oni kupujeme to nejhorší na tom kuře. No, hmm. přesně, no. <laughs> říkám, ty to vůbec nechápu. Za prvé, je to asi tak desetkrát dražší, než když si koupíš celý kuře, že? a prostě věnuješ tomu pět minut, že si to prostě naporcuješ. Je to jako, jako zajímavé, no, ale právě v těchto zemích mi přijde, že hodně kupují prostě jenom tu svalovinu, ale nekupují prostě, nevím, celý ten kus, nebo něco. No. A jako, to jsou takové jako střípky možná, ale ono Myslím, že to jako docela dobře ukazuje, jak tam člověk může žít, nebo jako jak, jak si postupem času najde takový... Jako najdeš heky, si cesty, prostě. to je jasný, no. Co jsi tam nejvíc sralo teda? Oštvalo. Co, to nejvíc sralo? Asi zácpy. A kolik jsem trávil času v autě. Hmm. A možná proto jakoby, podcasty tak jedou v Americe, protože hmm. jakoby, tam lidi fakt jako reálně stráví tři hodiny denně v autě úplně bez problému. To ale myslíš. No. Hmm. Jako já jsem, a jinde, prostě ty vzdálenosti tam jsou velký, a když nejsou velký, tak je tam zácpa. Hmm. Že já jsem třeba ráno jezdil, já jsem bydlel kousek od Hollywoodu, a jezdil jsem do toho gymu do Santa Moniky. Hmm. Ráno jsem tam měl třeba 25 minut a když jsem to nevychytal, vyrážel jsem třeba v okolo pátý až se, jakoby, ze Santa Moniky, hmm. vybral jako třeba i ten venejský park a tak, hmm. že já jsem tam byl celý den, tak jsem to mohl chytit dvě, dvě a půl hodiny. To bylo něco neuvěřitelného. A teď jako naplánuji si den podle toho, že já jsem fakt musel jakoby, OK, budu tady a teď zpátky nepojedu špičkou a jako jenom přemýšlet na tou dopravu, jak to prostě vychytat, abych nestrávil čtyři hodiny denně v autě. Hmm. A to ty dálnice tam jsou, jako to jsou dálnice, že jo, šesti proudí a víc prostě vlastně. yeah. a stejně. No. A v čem je tam ten problém teda? Ale oni mají vůbec, mě přijde, že mají za prvý strašně moc aut, to je jako jasný. No jako nezajdeš se provodu bez auta. Tam je všechno yeah. daleko, MHD je, tady máš aspoň jako metro, že nebo no, já nevím něco. Ten, já jsem tam ani nejel MHDčkem. Jako. Tak, jo. Já myslím, že v Americe jezdí ne MHD, jenom fakt ty úplně nejchučí, ty, který se ani nemůže koupit iPhone. Jako. Já jsem měl kamaráda, to, jsem tam byl a ten jezdil MHD a právě mi říkal, že třeba my jsme jeli do skateparku, mě to trvalo 40 minut tam dojet bez provozu a on říkal, že tam MHD jezdil třeba tři hodiny. Musíme přestupovat, prostě jezdí úplně na druhou stranu, pak autobusem. A teď si vím, že jdeš, ty, jsme se o tom bavili, že občas to nejde, když jdeš domů, takže jdeš tři hodiny. <laughs> a, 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 a on se pak s námi domluvil, jestli jsme ho brali, a jezdil s náma právě proto. Ale hmm. jako představa, že jedeš veli tři hodiny někam autobusem a pak zjistíš, že ti to vlastně moc nejde, což hmm. je logický, protože jsi seděl tři hodiny v autobuse <laughs> a pak jdeš zase tři hodiny zpátky. Nic moc. Hmm. Hmm. Bych si šel možná, možná radši utopit do moře, ty rovnou, když už tam ne, jsem. To, to, to moře bys měl další čtyři hodiny tím autobusem, že to by taky nezvlád. Hmm. možná, já nevím, další věc může být Taky způsob, jak oni jezdí, že jo? Tady v Evropě každý zvykle, že že když máš dálnici, tak v pravém pruhu je pomalejší, v levém, čím jí jsi v levém, tak tím tam jezdí rychlejší auta. Hmm. V Americe je to, nevím, ale je to podle mě stejně, prostě je úplně punk, že jo. Tam můžeš předjíždět, jak chceš, prostě, že jo. Takže... Ani fakt ta hustota, no, že prostě jako přes ta dálnice fakt vypadala jako parkoviště. jenom hmm. které se trošku hybalo nějakým směrem. Tak, to zrovna bylo... v LA to PCH, to Pacific Coast Highway, to je úplně, tomu se říká parkoviště, že to největší hmm. parkoviště na světě, tam prostě to furt stojí. Prostě. 405 klasická, to taky peklo. Ani mi to nepřipomíná. Proto jsem se pak vrátil do Prahy a všechno mi přišlo strašně blízko. Ale jakože jako v kontextu toho, že jsem třeba měl do Brna, a prostě mi to přišlo kousek, protože to bylo dvě hodiny, to byla normálka. Jo. Hmm. No, to, je, to je přesně ono. Trénink mohne, na D1, zajděte si do LA řídit a D1 bude za odměnu. A zase na, druhý str na druhou stranu jakoby takový ten nevím, servis nebo takové, takový to zjednodušení toho života v podobě toho, že prostě seš doma, sedneš do auta, jdeš někam být, nevím, 15-20 minut do obchodu, ale nebo do restaurace, tak kamkoliv přijedeš, tak zaparkuješ, protože tam jo, prostě je před pravda, každým no. obchodem, před všude mm. mají parkovaště, prostě je na to to dělaný. To mi trošku chybí v Praze, že tady nejsou restaurace, kde bys mohl zaparkovat, jakože fakt nula, já znám třeba dvě, kam můžu přijet, zaparkovat a v kterou se najíst a prostě OK, občas jsou dny, kdy tím autem prostě jet musím, mm. protože musím mít jako čistý oblečení, musím mít věci, které tahám sebou, musím mít sebou skatey a Nejde to prostě. Tady mě na tom se jde to, že prostě máš ten stres toho, že většinou, když někam jedeš, tak říkáš, ty kde za parku, kde za parku. To, to v Americe se ti nestane. Mě trošku mrzí logika toho, že jako modrá zóna, vlastně jako máš auto a nemůžeš s ním někam jet, protože s ním nemůžeš nikde zaparkovat, takže... Hmm. Já skoro začínám uvažovat, jestli koupím motorku jenom proto, abych se připadal trošku jako svobodnější s tomhle tom. a, a, Jako nejen to, tady jsou prostě uh, cyklostezky na místech, kde fakt jako absolutně nemají co dělat. Jo. <laughs> Mě nejvíc baví cyklostezky u té u magistrály. Jak jo, tam jsou jo, takový to je nejlepší, je v sranda, v jsem tam neviděl cyklistů, možná proto, že by to nepřežil. Třeba, tady dokonce, to jako, tady jak se vede na, na korunovační a jede se na Melady Horákovi, tam teďka někdo měřil, že kolik tam asi nějakém červencově jako dník projede cyklistů za den a byla asi tři, ty no. jako, jo, nevím, Prože ani hipstři prostě nechtějí jezdit jako do kopce, že jo, na tom kole. <laughs> ne, ty, já mám kolo a musím říct, že jako jezdit po Praze na kole pro mě není prdel. Jako no. prostě třeba jenom z Davids dojet třeba na Vinohrady si dáš prostě dva kopce po cestě. Ano. Teď já nám přihazovačku, takže celý ten, <laughs> přesně mám hipster kolo, takže celý ten kopec prostě musím stát, abych to vůbec vyjel, že jo, <laughs> se <laughs> Ale já jsem žil v ní zemí, ani je prostě placka, že a když já jsem jasný. jezdil do školy, tak vlastně nebylo to tak úplně závislý na tom, jaké jako trafik v tom městě, jak tam jako za jak dlouho dojedeš do té školy, ale podle toho, jaký byl počasí, když foukalo proti tobě, tak ti to prostě nejelo, že Ano, padaly kroupy, ale když, když jsi měl jako vítr v zádech, tak pohodička. Ale tady, tady by mě životě nenapadlo prostě z více kolo a je prostě do školy na tom. To za blázny, bláznovinu tady. Pak na evropský, že ho postavili teďka... Ne asi na evropský teďka v poslední době. Tam ta... je to nějaký, teď teďka já, ale ne, už je to hotový. Má... A, přidala, a, přidala, a, přidali tyfolo. stezku. <laughs> – Cyklostezku, ne. A... Širší než pruh. – Ty vole. No hlavně ty pruhy pro auta jsou zúžený, že jo. Takže uh -huh. já se jako říkám, ty tady někdo, kdo to nemá úplně v oku, tak asi bude mít problém. Na té cyklostezce ještě, jako nevím, nejezdím tam nějak úplně jako denně, ale ještě jsem tam neviděl cyklistů. A hlavně vedle té silnice, na kterou teda teď nalepili ty, ty pruhy pro cyklisty, tak vedle té silnice je čtyřmetrový chodník. Čtyři metry široký chodník. Jako jsou tam nějaký stromky, ale tak řekněme tři metry to má určitě. Super na skateboard. Jako ty vole... <laughs> já nevím, to jen to nenapadlo. Jako, já myslím, že se tady jako smějeme všichni. Jako ty vole, když máš něco mezi ušima, tak tě to napadne. Jako. No nevím. Do toho ještě kočičí hlavy, že jo. Nic hmm. Mě mrzí trošku, že to město, když myslí třeba na cyklisty, tak by bylo docela jednoduchý v tu samou chvíli myslet třeba i na někoho, kdo jde na longboardu nebo na něčem jiném. Mm, mm. A to mi přijde, že se moc neděje. Že třeba někde jsem říkal, že to dobrý příklad je pruh na náplavce. Mm. To je jako je úzký pruh, po kterém mezi cyklisti, jo. aby nemuseli po kostkách. A ten pruh je přesně třeba o 3 cm uší, než jsou kolečka od skateu. Že to tam nejde prostě na skateu. O kousek. Mm. Prostě, jak to, to musí být 10-15 cm. To je fakt malý. Nebo se tam vejde skate, ale takže když jedeš tak na kostek, pak prostě v rovnováhu, tak aby se perfektně rovně. A fakt to bylo myšlený pro cyklisty? Já myslím, že je, no. Jo. tam jezdí vždycky. No, jako, jestli to jezdí, tak jestli to nebyly náhodou lidi, kteří jako si říkali, že jsou vydrcaný. Ne, já jsem to tak bral, že jako tam je ten hladký pruh pro to, no. aby se na to mělo asi. No a i kdyby ne, tak no, mohlo někoho to... napadnout, že by se tam dalo třeba po náplavce, by to bylo zrovna fakt hezký se tam jako svíst. Hmm. Tak vůbec v Praze mě přijde, že jako ta fascinace těma dlažební kostkama je ještě někdy jako přehnaná, že, že všude dlažební kostky nebo ještě takový ty, ty tvárnice betonový, že jo, ty um. kostky. Nebo A to je třeba ta... pro nás jako na tom nejde jet, ale je hmm. to prostě škoda, že máš, já nevím, i cyklostezky asi na tom bývají, že jo, hmm. že bych mohl třeba jet na nějakém asfaltu, ale pak to přesně končí v nějakých kostkách nebo a dojel jsem. Mm. Tak on to právě jako kvůli tomu, že tady prostě jezdili dřív tanky a ty tanky jako byly schopny, jakože není neníčil tu vozovku, tak asi se připravujeme na to, že ještě někdo přijede. No. No, no. Já jsem si myslel, že tam kvůli tomu, že když je něco pod tím, že ten jako vinda je, nemusí to úplně rozmlátit. A proto se dají zpátky. <laughs> ale ale mě to... My tady s tím žijeme, to je jako hrozný. Tady, tady před, před barákem párákem. jsou kosti, kostky a to je prostě za prvý bordel out, protože... Já, ženom, že to, je, to, no, je... že to je hluk, že jo, takže to je hrozný. A protože i v noci, když projede, tak to prostě slyšíš, když versus, když seš někde a je tam asfalt, tak to jako sice slyšíš, ale není to takový randál. Za druhý, jezdí tady auta a snad jako jednou týdně tady někdo ztratí v zimě takový ty poklice, jak jsou plastový na kolech. A nebo to napálí do baráku nějakýho. A nebo, to se nám stalo taky, prvního první minulý rok nám někdo napál do baráku, protože prostě snižilo nebo pršelo, byla mokrá mokrý kosky a ono do zatáčky rychle, že jo? To by člověk řekl, že jste na té dobré straně ty zatáčky, ono ne? No nej, <laughs> brali, ne, no. Ty, no. No, je to propálilo plot a přímo do baráku, já sedím nahoře a taková rána jak zdíla, říkám, ty vole to. A dokonce to bylo sushi time, že jo? No, sushi time, no. ne, to bylo taky to, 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 sushi, nebo express sushi, nebo co takový. to mě no, to, to přivez Vysypalo se mu sushi aspoň to. No, přijel, přijel, ne, ne, nevysypal, přijel nějaký cápek pře, pře přendali si to a že to banka stará nějaký fá, fá, fábě. No. A to, je jako jedno, tady to vždycky někdo napálí prostě i do, tu, do toho druhého baráku. Prostě ty kostky nejsou úplně vhodné na to, aby se jako... Že když tak mokro, no. no, no, no to to je různý, že? Jako do města vůbec. No, já nevím, no, Tak jako v tom starém městě to je něco jiného, že jo. No, ono, ono je na tom žádná. kole, že jo. Já mám to hipsterský kolo. <laughs> to já jsem se do ní pustil. Já nevím, protože jsem to koupil, to je A má hrozně úzký pneumatiky. A oni jsou tak úzký, že se vejdou mezi kočičí hlavy. Takže když ješ po kočičí hlavách, si musí dát fakt pozor, abys to netrefilo z spáry. A koleje to ani nemluví. Jako to jo, já mám kámošek, který taky tak jezdí jako pravidelně, měl takovou jako turu do práce, že na tom jezdil přes město, on bydlí na starém městě. A vždycky pak jednou jsme měli jít nějak do hospody, on volal jako večer, já jsem se to, sekal prostě na koleno. Já, jsem zajel prostě do, tramv, do toho tramvajového pásu, A já to tam poklopila asi tři, dny, tři týdny nebo měsíc nám nešlo na pivo, no. No to, kdyby někdo chtěl, prodávám kolo. <laughs> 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 tak já věřím, že ty kola jsou jako dobrý, že jo, tak jako když někdo chce si dojet, já znám splno lidí, kteří takhle jezdí do práce, ale jako chce to zvážit trasu, no. No, ale jako nějaký ty, ty cyklostezky právě možná nejsou dobrý ani jako pro ty cyklisty, že? to je taky smutný. No, vy jste na magistrále, že? jo. No. Ještě mě, prostě... mě straší taková ta na letný, jak jdeš dolů a vedle toho parkuje auta. Já hmm. bych měl strach, že mě někdo otevře dveře. Má největší, no, to je ona, to je, to je, tam ta je tam moje... Horákový, no, tam projdou ty tři cyklisti. To Nej, je největší hrůza, že pojedu na kola, někdo mi otevře dveře, nebo hmm. na skateu. Nikdy se mi to nestalo, ale prostě se to bojím. tak to není padel, že? Nebo když ti tam někdo skočí, že? To je jako, jako, to zase druhá věc když jsi v parku, že jo, tak tam prostě běhají děti, lidi, na, na, nevím, někdo tam jede na bruslích a to, to prostě se taky stane, jo, cho, rychle, no, chlanoček, jako, nemůžeš přivídat všechno prostě, no. To ne, no. Dává bacha, no. Uh, bojí se jako nějaký jako párů na skateu, jako, že něco, co, co, se, co se ti jako nechce skočit kvůli tomu, že by se na tom tak roštípal, že... Se bojíš každý den skoro. Jo. A to jsou i takové malé věci, nechceš se třeba trefit do holeně a tak. To, jsi, jo. Tady, jako by to fakt bolí. Aha. A je to, se, to se prostě stane xkrát za den. A samozřejmě větším párům se chceš vyvarovat a je to spíš navázané na to, co ti třeba stalo. Jako, když jsi měl nějaký úraz, tak potom ty věci jsou trošku nepříjemné dělat a musíš to překonat. A třeba takový, já bych se hrozně bál, že si třeba naštípnu něco na lokti nebo něco podobného, jak furt paráš. To je, když se něco z ruku, je to v podě, protože můžeš furt jezdit. To tě je dosládry je to pohoda, horší z nohy. Je celkově jako, na fungování, že když máš sádru na noze, tak to je peklo. Mm. Nevím, jestli jste měli někdy něco mm. mm. Znám, mě sádru, ale je... to To jsme všechno zlámaný, poštípaný. To jo, musím zaťukat, že jsem měl docela štěstí, protože jsem měl vlastně zlomený nárt, to bylo jako asi nejhorší. Mm -hmm. A mě spadl skate vlastně na nohu a jako by mi rozdrtil nějakou kůstku tam. A nemusel mi do ní opadovat nic, že se zahalil za dva měsíce. Ruku zlomenou a spoustu výronu kotníku. Mm. A přesně to, jako když se dostaneš do situace, je, že nemůžeš chodit, tak je to hrozný. No. Hmm. Vím, že měl jsem zlomenou pravou ruku, tak to byla pohoda, že jsem ve škole nemusel psát. Tehdy. <laughs> <To> jsem na <laughs> taky zlomený. Je, je, je. Tam byl ještě druhý negativní vliv, o kterém bych nerad mluvil. Když <laughs> ti je třináct, tak to řešíš, jo. Ale, ale, jak říkáš, nemusel si psát. <laughs> <laughs> A se, noha je asi něco jiného, no. A máš i takový to, že když si to jednou vyhodíš ten nárt nebo prostě ten, ten kotník, takže to máš potom furt? Zase dobrý, že zlomíš tu pravou ruku jednou, tak po druhý už to nevadí, víš co, Pane, už jsi zvyklý. <laughs> <laughs> je, je, to taková, je, je, musím říct, že to je taková jako obměna, no. Samozřejmě jsme se bavili o čištění zubů, protože to je fakt divný levou rukou. Já, já, to je pravda, no. Ale jako, jak takhle? Čistí jsou ty elektrické kartáčky. Ne, jako když si čistíš na zuby druhou rukou, tak já nehybu jakoby nehejbu tou rukou, ale tou hlavou. <laughs> <laughs> A skvěle, to si můžou na lidi doma zkusit, protože se na 100% bude dít to stejný, to. Ale je to tak, no. A nějaký, nějaký teda nemusel si být nikde v nemocnici nebo něco podobného, záchranka nebo něco takového. Hmm, to spárka bylo, no. Jo. Minulý rok byl docela nepříjemný na závodech, jsem tak debilně zakopl v zábradlí a šel jsem rovnou na obliči. Ten jsem si vyrazil přední zuby, rozsekl jsem si red a byla už tma. To vlastně neměl jsem zrcátko nic hmm. a no jsme jsem jako se zvedal z té země, jak jsem myslel, že nemám půlku obliče. Pak okay. jsem jazykem cítil, že nemám zuby. Hmm do toho mi všude chcela krev, hmm. takže jsem měl prostě jako ruce plný krve, do toho takový ještě jako otřesený z toho, že jsem mi fakt jako odrazila hlava od betonu hmm. a teď jsem nevěděl, jestli nám přelámanou čelist, zlomený hmm. nos, tak jako by to trvalo, než jsem se uklidnil a pak jsem jako v té samice viděl, že to zase tak hrozný není, už to bylo v pohodě. Hmm. A jenom je, zuby Ale... Jo, ale psychicky to bylo asi nejnáročnější se potom vrátit. Že ten pocit toho, že vím, jak chutná země, jako doslova, hmm. mě prostě už nikdy neopustí. Hmm. To jsem si přesně říkal, že, že... Je jako obdivuji, že, že nejezdíte jako s helmou na s něčím podobně. Já bych jel jako hokejista, ty ale kdyby. Mm. Protože jako podle mě, já kdybych spadnul na betonu, tak prostě jsem mrtvej. Prostě. On tak z toho takový pocit. Nejhorší je, že abych jakoby tomuhle předešel, tak bych musel mít na integrálku. V čem by se jako nedalo jezdit. No, bych musel mít nějakou motokrosovou helmu mm. a OK, kdybych měl třeba chránič na zuby, tak bych no, možná nepřišel o ty části těch zubů, ale to mě zase tak netrápí. Mm. Spíš jako by ten jako pocit toho pádu byl to nejhorší na tom. Mm. A možná i to, to, že ten sport je takový, nevím, lehký, nebo já nevím, jak to mám popsat, jakoby ve smyslu, že přece jenom tam něčím jezdí, že on to prkno taky není prostě, není to snowboard, že on je, ne? Ne si. váží to pár, pár kilo, možná. Tak ta flexibilita je tam asi hodně důležitá. Je, no a i ten zvyk, vlastně, kde bych asi jezdil celý život s helmou, tak bych v ní mohl jezdit, ale já bych fakt spočítal jako na prstech jedné ruky, kolikrát jsem spadl na hlavu. To prostě bylo. Párkrát a vždycky to bylo, i kolikrát to byla třeba nějaká brada nebo něco takového, není to úplně takže. A je to tím, kvůli tomu, že vlastně street, protože já mám pocit, že když se poslouchám nějaké jako rozhovory se skateboardistama, který jezdí ver, tak tam ty vypínáky jsou teda jako častější. No pořád mají daleko větší rychlost, že jo. A tam je to spojený s tím, že jak máš tu rampu, tak nahoře máš vlastně ten coping, to je ta hrana, Aha. a tam když se zasekneš trekama tak ti to pošle až dolů hmm. a tam vlastně jako nejde udržet tu hlavu, to prostě není možný, když to na streetu třeba spadneš, skluzneš se po zádech, ale jako zabalíš se a je to všechno, to jsou taky nárazy, kdy jakoby třeba si hneš krkem nebo něco, ale udržíš tu hlavu tak, aby ti jako nevzala vozem, že to je fakt jakoby úplně jako automatická věc, že tu hlavu jako nenecháš letět do zádu. Já vůbec nechápu, jak to můžete trénovat prostě na betoně. Já vím, že to jinde nejde, ale já nevím, jak kdybych měl něco takového dělat, tak to trénu já nevím, u bazénu, abych vždycky spadnul do, do ne, tam, třeba to v... Jako naučím. V, hale, v, Max Spaceu, tak tam máme žíněnky, že nějaký věci si zkouším do žíněnek, ale ono zase jakoby, ty žíněnky jaký moc neodpustí. Do toho parka, když spadneš blbě, tak to taky cítíš. Hmm. Zase trošku jako jiný pocit, že vlastně jak je to měkký, hmm. tak si tě jako to tělo prohne trošku jinak a taky to není nic extra. Je fakt, že jsem ještě viděl, jak je, že v nějakém skateparku nebo někde na na, na videu, že to naplnili takovýma těma pěnovýma je, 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 je. víš co Molitanem prostě, Molitanem co to je no. Jsi to zase vylej za ty peklo. Takže <laughs> <laughs> do toho skočíš desetkrát a jsi úplně jo, no, je, Plus ještě nadejcháš tomu molitanu toho prachu, co je v tom nic extra. A, a tak, je to, je, je, tak je to řešení, že jo. Já vím, že nějaký třeba taky ty, co skáčou ty na lyžích nebo na něčem podobným, tak to dělají, že jo, na sucho nebo na sucho, na mokro právě že skáču do bazénu nebo do něčeho, že jo, to mi jako přijde dobrý, že se třeba ten pohyb naučíš, na, natrénuješ si ho prostě a nemusíš se bát, že si něco zláme, že jo? Když to, když vidím... Pak se dostaneš do toho momentu, kdy to musíš dát na tvrdo. No ta a tam jasný, to, zase no. přijde. A jako skateboarding je hodně o tom, jako dílování s tím strachem a být jako tak na hraně svých možností, nejít za ně, zároveň se bát, ale zkoušet to... Možná to... i dílování de s bolestí, ne? Jo, to taky myslím, že to musí být úplně pevná součást toho sportu, že jo, ta bolest. Já nebudu si říkat nějak. Přijde mi, že skytáci mají větší prach bolesti než většina lidí, co znám. Hmm. Ne, že by jsme byli nějaký hrdinové nebo něco takového, ale prostě jsme zvyklí na to, že se to děje a moc to občas neřešíme. Já znám lidi, kteří dojezdili třeba závody ze zlomenou rukou, oni o tom nevěděli. Hmm. Tak je fakt, že normální člověk jako zase jako kolikrát si zakopnul, takže se musel sbírat ze betonu tím, že si šel, nevím, si do, do barku zaběhat. I, I, hodněkrát mají třeba jako, máme představu o tom, co to vlastně znamená, že já si třeba výron kotníků mm. a už tu chvíli, kdy se mi stane, tak vím, OK, to bude trvat týden, než budu v pohodě. Mm nebo dva týdny. A teď jako věřím, že někdo jiný by musel jít prostě doktorovi, tam by mu řekl, jo, taj měsíc sádra. Mm. Mně, když to řekne doktor, tak vím, že to prostě jako to není OK pro mě, mít měsíc nohu v sádře, mm. pak to budu další tři týdny rozhybávat. A... Mm. No jasně, no. Tak máš už jako přímo zkušenost. No, dělat. No. A že to, to dokážeme odhadnout. Samozřejmě potom, když se snad něco vážnějšího, tak doktoři mají vždycky jako větší přehled a tady ty výrony a takové jako malé věci, tak si docela víme, no, už. Mm. A jak to bylo v tom, v tom, posledním díle toho Skate of Mind, tam jsi si jak roštípal tu ruku, ne? na konci? To jsem si narazil, no. no. Ale to jako ti oteče, pár dní to leduješ a pak je to dobrý. To hmm. není nic jako složitýho. Já většinou, pokud nemusím fakt jít doktorovi, tak nejdu. <laughs> že to už je fakt, jako, když je to špatný a cítím, že tam je něco špatně. Většinou, když si něco zlomíš nebo fakt je, si něco přetrháš, tak o tom víš. Hmm. Tak nějak. Nebo aspoň já, že tak mám trošku přehled. Hmm. O tom jsem těla a možná i ten jako feedback o to dělat, co mi dává. A když se narazíš ruku, tak... Jenom, uh, já vím, že skáčeme, jako jo, ale ty jsi zmínil to Skate of Mind, uh, což teda pro ty, co to neviděli, nebo co o tom vůbec nic neví, tak to je takový dokument, který byste natočili při cestování, jak jsem pochopil. Uh, při cestě kolem světa. To byl i ten první? Já jsem ne, ne, ten... ne, tím to začalo. Tím to začalo? Vlastně Pomalu jsme začali, tam jsme natáčeli v pár městech, Barcelona, jaký co bylo po ruce, Druhý díl byla spíš Ázie a Rusko, a třetí byla práce cesta kolem světa. Hmm. To jsme to furt tak nějak to. No, ale mě, čtyřka ta... bude cesta na měsíc. <laughs> mě právě to, já jsem dneska koukal na tu trojku a to bylo jako super, že mi to přišlo takovýto když jsme koukali na Top Gear, tak jak tam vždycky jednou za celou <laughs> tu sérii udělal ten speciál, jak jeli prostě někam, tak tohle mi přišlo jako hodně podobný. Že? To je obrovský komplement to no. že tak říkáš, no. Mě, mě právě ten koncept se mi líbilo v tom, že prostě jste jeli a jeli jste různý země, že člověk jako viděl, jak to takový to, takový to ne, nevidíš tam samozřejmě ty detaily, jak se někde ubytováváš a víš co, co kde si najdeš něco kýdlo a podobně, ale vidíš tam takový, jak, jak, to je vypadá v tom městě, co se tam dá dělat v nějakým parku nebo něco. No minimálně to vidíš jako v těch částech města, kde vás aspoň nechali skateovat. Ne, to řeší všude. <laughs> ne, ale jako to má přiblížit trošku lidem celkově ten svět toho skateboardingu i mimo to ježdění. A i třeba to ježdění na těch ulicích, tam je to dobře vidět, jakoby, jaký proces to je. I tam je spousta třeba jídla a fakt cestovních typů a tak, protože my když jsme, když prostě jezdíme, tak zároveň nás baví taky zkoušet jakoby místní jídlo, objevovat místní věci a tak dále, takže fakt jakoby u toho cestování ten skateboarding je třeba 40% a ten zbytek je fakt i to normální objevování. Hmm. Ale super je to, že přesně jak jsme se bavili předtím, když tam přijeme do skateparku, tak vždycky s někým seznámíme, ten nám ukáže nějaký lokální místa a přijde mi, že se občas dostaneme dokázat, jako dostaneme trošku hlouběji, než třeba normální turisti díky hmm. tomuhle. To je super. Mě právě jako, když jsem právě koukal na ten tvůj dokument, tak jsem si říkal přesně to, co říkal brácha, jakože je úplně fascin, nebo fantasticky, že žijeme v době, ty si můžeš živit tím, že prostě pojedeš přes celý svět. Na o tom hodinové nějaké jako dokument, u toho tam jako párkrát trasy zaskejtuješ, ale mimochodem prostě uvidíš celý svět, že jo, najíš se v nějakých skvělých restaurací, že jo. To s, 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 s kamarádem tam prožiješ nějaký příběh nebo s přítelkyní nebo něco, jako, jo. Ale vlastně si to hrozně užije, že jo. Jo, jo. Tohoto, a, a pak tady, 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 tady ten popis úplně to moje fyzicky bolí, protože je to v, v kontrastu toho, no, co, je, co jsem si tam no, prožil během toho. No, já jsem chtěl jako tím říct, jako, že v dnešní době si fakt jako můžeš živit skoro čímkoliv, co tě napadne, akorát to prostě musíš nějak dobře vymyslet, no. Přesně, ale myslím si, že zatím je prostě stejně furt práce. Hmm. Ať už během toho, nebo předtím, tak to není zadarmo. Jenom to je, no. že samozřejmě u nás v tom filmu je to podaný všechno, jako byt hezky a tak dále, ale není tam vidět, že jsme v každém tom městě měli jenom den a že jsme přelítali a bydleli nejlevněji, co to šlo a časový posuny, třeba z LA do Tokia, jsem měl 16 hodin. A druhý den jsem šel skateovat. Já jsem nevěděl, nevěděl, jak se jmenuju. Takže pak je to jako kafe, kafe, jídlo, doufám, že se u toho nezabiju, máme to natočený, za zálohu a i věci, že třeba záloha těch záběrů, já jsem v tom měl projektu dost peněz a moje největší noční můra nebylo to, že by nám ukradli techniku, ale disky. Takže já jsem měl vychytaný systém, že jak za náma jezdili lidi, tak já jsem posílal zpátky disky do Čech a ty jsem ještě nechával dávat na různý místa, aby se náhodou prostě nestalo. Já jsem fakt, já jsem to měl třeba na čtyřikrát to A z se ti to někdy jako, že jsi to ztratil, nebo byla to jenom jako noční to, co by se mohlo stát jako ty dveře tady na Melody při, Horákový? Při natáčení Skate of Mind 2 nám ukradli techniku. Takže už jsem si jako prošel tím, že se něco ztratilo. Tenkrát se naštěstí nestratili ty záběry, ale samozřejmě ten projekt má sponzory, jsou v tom spoustu financí, ve chvíli by mi ukradli jakoby ten obsah, tak by to bylo daleko víc zničující než ta technika. Ta technika se dá koupit znova, natočit to znova nejde. Takže z toho jsem byl fakt nervózní na no, vždycky. A když se vám dostal při, tom druhém dílu, tak jste no, asi jste nejeli zpátky to znova natočit. Prostě no ten disk tam zůstal naštěstí. takhle. Protože nám nevzali celý baťoch ale nám ho otevřeli a vybrali z toho, co potřebovali. to nás no. ještě vykradli, jsme spali v tom bytě, takže to je úplně next zážitek. Ale jakoby děkuju tomu zloději, no. který to našli mimochodem, takže nevzal ten disk. Tam, byl, tam je nějaký hrozně vtipný příběh ne? s tím zlodějem, že, že jsi šel sednout. Ne? Měc, ne to je úlet, protože my jsme bydleli v takém Airbnbčku podivným a získem v Taipei. A ten byt byl prostě kdyby v garáži, takže tam byl v přímo z ulice, byli jsme tam dva týdny a Den předtím jsme měli odjíždět, jsem ráno vstal a najednou tam nebyly objektivy, foťák a tak dále. Tak jsem říkal Flashovi, hele, kde jakoby, jsou všechny věci, neděje se tam mě prdel, kam se to schoval. On no, si se sebe nedělám prdel, já jsem to vůbec nechápal, protože tam byl na tam zůstal ten disk, komp a nebyl tam fakt jenom ten foťák, objektivy a tak. A vy jste normálně v tom spali? My jsme spali normálně. Prostě a ráno jste vstali a nebyl tam. No a jsem myslel, že se mě dělá prdel, že jo, protože to bylo v obejváku na stole položený. Hmm. Takže jsme měli svůj pokoj a ten obejvák byl jakoby vstup z já, No, tak najednou jsem zjistil, že to není prdel, tak jsme zavolali fízly, bla, bla, bla ty vzali otisky, teď v Taipei to prostě nikdo nechápal, protože tam se nekrade, to prostě neexistuje. Ale to je blbý pocit. Teď já jsem si myslel, že je to majitel toho Airbnb, takže to, jsem na ně byl úplně prostě, jsme na ně nastoupili, že, jo? že to byl von, protože jsme nechápali, jak se dostat nebo nic rozbitého ne. Tak dále. Já jsem měl to samozřejmě pojištění, tu techniku. Jenže když nikdo nerozbije dveře a není tam známka vniknutí, tak to pojištění na nikdy neproplatí. No, ne, ne. no ale tím, že vlastně v Taipei, nikdo nekrade, tak to dozřešili a přišli na to asi po roce, že to ono mé vykradl nějaký předchozí nájemce toho bytu, který tam bydl delší dobu. Přišli na to jenom kvůli tomu, že na Aziata byl jakoby nepoměrně vysoký, takže podle nějakých kamer na ulici poznali, že to byl on, že to odpovídá jeho výšce a tak dále, a on se nějak pak přiznal. Ale nikdy nám vlastně nezaplatil tu škodu, takže on si šel sednout nějakých prostě 6 let nebo něco. Fakt, jo. No, ale my jsme nikdy nedostali ty peníze zpátky. Pojištěna na to neproplatila a on to je nějak splácet, to se neděje prostě. Hmm. Takže prostě hotovo, na už se s vámi nikdo nebaví. Hotovo, no a já jsem se dostal vždy do situace, kdy jako jsem chtěl natáčet dál a neměl jsem zrovna tu techniku, tak jsem prodal auto <laughs> a koupil jsem to novou techniku a tylo to dál. Hmm. Potom jsem jezdil, že možná lidi, kteří koukají na mě, vědě, a jsem pak jezdil asi tři roky polem, který jsem měl po dědovi. Takový skvělý auto, nikdy, yeah. nikdy nestálo ani korunu, sloužilo, ale vyměnil jsem auto za techniku potom. No. Yeah, yeah. Je hustý, yeah. Pořád se jako teda nezanevřel na, na Azi? Ne, vůbec se to miluju. Yeah. nejlepší místo. Co, jsi tam jako proces toho všude? Nebo kde jsi tam všude byl? Ty jo, to... Protože v tom dokumentu tam se naštívil, pro uh, Japonsko Japonskou mám pocit, Tajván, Bali, jako No, jako v byl jsem Čína, Hongkong, Tajván, Japonsko, Větnam. Přemýšlím, co jsem nedal z toho, co jsem chtěl. Vlastně jako možná většinu. Natálka byla ještě na pár dalších místech a nás nejvíc jako bavilo vždycky Tajvan a Japonsko. My hmm. Tam nám to bylo fakt blízký. A ty lidi je hrozně fajn. Tam, kamarádka z Tajvanu, tam jako, to jsou tak strašně fajn lidi. Jako. Yeah, Přijde jako, že tam je to, tam jako jenom podle vyprávění, jako, ale přijde mi, že to tam musí být jako hrozně fajn a docela bych tam jako dal třeba na jídlo a na takovýhle věci. Vlastně. Já bych do tam dokázal představit žít, Pak, tak vlastně Natalka tam studovala 6 měsíců, já jsem s ní byl asi 3 měsíce a jako měli jsme se tam skvěle. Mm. Bydleli jsme sice v bytu, který měl tak 13 metrů čtverečních. <laughs> Kancel se měl ve skříni, ale jako bylo to fakt skvělé. <laughs> to je docela cool, koje. Jako <laughs> tak to je prostě Azie, Stačilo ti to tam? Jako ta doba, se tam strávil? Nebo... Uh, vlastně těch 13 metrů a doba, kterou se tam strávil? Uh, těch 13 metrů, tak nějak v tu dobu, jsem viděl, že tam je nějakou, jako, úsek, tak jsem s tím byl úplně v pohodě. Uh. To, jako se přizpůsobilo a zase my jsme vůbec nebyli doma. Ještě jsme cestovali jako z do nějakých jako, jiných míst a tak. Takže úplně to mě jako neštvalo. Ta doba byla tak jako rád, ale chci se tam vrátit zase. A není to, jako já říkám, že bych tam dokázal představit žít, ale asi bez nějaký jako práce nebo něco takového, jak bych tam úplně nešel. Mm. Ne, nešlo by to, pro nešlo by to, jako, že by se teďka třeba sebral ale třeba na, na rok do Tajvanu jako jenom tam třeba natáčel videa a užíval se tím? Pff, asi bych se nějak jako udržel, ale... Nechce se, ne. Nemám jakoby, nemá to přidanou hodnotu na chvíli, jo, ale rok už by byla moc dlouhá doba, doba v tuhle situaci. V té situaci. Mm. A kdybych tam měl otevřít park nebo něco, co by bylo fakt na tom místě, ty mm. by to dávalo třeba smysl a dokázal bych tam vydržet. Zase na druhou stranu, kdybych měl vydržet třeba jako mě Čína třeba baví, ale na chvíli. Teda představa, mm. že bych tam měl být delší dobu, tak to už bych nedal. A kvůli čemu? Jako, že to tam jako intenzivní moc nebo ty na ruch těch měst? No i ten způsob života a to, jak tam vlastně všichni řeší jenom třeba jako kariéru, i to, jak tam jsou přísný pravidla, to, jak tam funguje internet a prostě hrozně moc věcí, které tam nedávám, když tam jsem další dobu. I jídlo tak... vlastně trošku. <laughs> Tak to je jako by dost podobný jako Praze, tady taky mám pocit, jako že všichni řeší kariéru a, a hlavně povýšení a tak, no. jo, uh, já nevím. Ne, to je komunita, to je možná to fakt jako úplně jiná komunita trochu lidi. A co teda řeší ty lidi kolem tebe? Jako v Praze? No. To a to je přesně to, já jsem jako v komunitě prostě skateáků, snowboardáků, lidí, co dělají většinou nějaký svoje projekty a soustředí se na svoje věci. Hmm. A přijde mi, že kolikrát moje okolí má víc jako volného času, než třeba já. Hmm. A celkově Praha mi přijde skvělý místo na, jako na život. Už jenom to, kolik je tady, nevím, pivních zahrádek, <laughs> kolik, kolik je tady parků, tak akorát velký, to je úplně skvělý a jsem vždycky strašně rád vracím právě Hmm. No jako nejde to možná moc dobrý na ten skateboarding, když takhle jezdíš po ulicích, ale, ale, asi si musíš najít nějaký svá místa. No? no? a i třeba s tou kariérou, když se vezmu třeba Tokio, je tam jako lidi prostě přes týden bydlejí v hotelích, v kapslích, aby mohli pracovat, hmm. si najít ve vlaku, protože dojíždí hodinu a půl do práce a už to prostě nedávají. Hmm. Hmm. Pak řeknou, byl v a musí skočit z okna. Nebo Harakiri, <laughs> tam je to jako celá ostrý v tomhle. No takže to mi přijde oproti tomu Praha úplně jako chill. Tak ono, tak ono to je jako by Japonsko je jako sešněrovaný, že my jsme to viděli v tom tom dokumentu, že když jsi tam prostě šel někam skateovat, tak hned za půl, no, v tom záběru za půl minuty přiběhnul týpek a už tě tam vyhazoval, že jo. Jo, to je tím, že oni mají fakt jako rádi ticho, no mi přijde. A my ten skate a ticho úplně nejde dohromady. <laughs> jsme tady už v minulý epizodě měli uh, Riče, který dělá jakoby, že freerider na, na liží. A právě, právě, že dělali nějaký photoshoot v Japonsku a prostě kvůli těm fotkám prostě skákali z lanovek a, tak a prostě dělali kraviny na té sezdovce a ty Japonci to jako úplně nedávali, jakože hned přišli a hned jim vynadali, jakože to takhle nesmí a tak. Dokonce jim jako se pak našli na Facebooku a psali jim, jakože tohle nemáte dělat, co, co tady nás jako ohrožujete a takové věci. to, fakt je, no. No, to hmm. Takže jako no, možná, že to je i daný tím tou jich povahou, no. Jo, jako tom seš vidět, když podlušíš nějaký ty. <laughs> frontu na metro. Ty. Jak jsi tam teda scoutoval teda ty lokace, kde máš? Kde... Skrz nějaký videa, lokály a tak dále. A občas je to třeba, nevím, fakt si zapnu, vím, z nějakého videa znám místo. A občas odhadneš to třeba v okolí, tak to najdeš podle Google. Hmm. Google fakt si to najdeš a takhle... Takže Pak... neexistuje jako nějaká mapa prostě takových, já nevím, občas dobrých tým... známých zábradlí nebo něco To existuje, třeba v LA. Ale to je přesně ono, že už na těch zábradlích jezdí hodně lidí. Hmm. A právě proto třeba jdeme radši do Japonska, kde jakoby je to čerstvý ještě. Aha. Prostě jak kdyby se tam čerstvý sníh. Tak tam prostě je to vždycky lepší, když tam prostě nikdo ještě jako nenechal žádnou stopu a prostě jsi první na tom místě. Nejfakt, že v tomhle ohledu jsou třeba i aplikace na to, no, na vlny, kde, kde pro surfaře, že, že, že máš tu apku a vidíš tam, kde jsou jaký vlny, z jaký strany to vyklade, hmm. jaká je tam náročnost, že jo, podle toho si docela vybíráš, že jo, i podle počasí se podíváš a, a hned tam vidíš, jako tady to je blbý dneska, jo, nebo tam máš nějaký webkamery nebo něco, ale to už je fakt jako, asi není to úplně pro, když chceš objevit něco nového. No. Ale stejně jako s těma vlnama, víš co, když chceš objevit nejlepší věci, tak musíš mít u sebe lokála, protože tam mm. vždycky bude vědět a to je, platí u tady těch zemích, prostě vždycky, když jsme prostě jako by se umíl někoho, kdo to tam znal, tak to bylo úplně nejlepší. Ale musel být jako skvěťák, že? že musel být no, jako jasně, hledáš, no. Jako konkrétně. No ale pak třeba, když zase tě zajímá jídlo, máš lokála, tak to ti poradí, každý, no má rád jídlo. To je jasný, no. No to jsou dobrý ty ubytování v tom Airbnb, že, že tam máš většinou ten majitel ti dá řekne, hele tady v okolí jsou dobrý tyhle ty restaurace. To mi na tom přijde fajn. Jo, já mám ty kon Airbnb, má u mě pár černých puntíků, to dost. Jak to? Jako, v LA nás, uh, jsem zaplatil kdo, docela dost, po měsíc skoro 100 tisíc za byt, který neexistoval. Ale a město to stalo taky v LA. No, abu. a... ne teda 100 tisíc, ale byl jenom, že jsem přestupoval, když jsem letěl na Havaj. A neexistoval, přišel jsem tam, kufrek hovadu, protože jsem měl asi na tři měsíce, že jo, a, a, nikde nic. Ale jako ten servis zase od Airbnb přišel dobrý. Já jsem zavolal a paní na telefonu mi hned říká, jo, není problém, tamhle se mi řekl, kde jsem a ona říkala, hele, tady 500 metrů od vás je restaurace, jděte do restaurace, večeři máte na nás, do asi 60 dolarů na osobu, nevím, co taky říkala a dejte si to a já mezi tím to vykomunikuju zjistila, že ten byt neexistuje, teda prověřila a omlouvala se a říkala, hele, tady 300 metrů od vás je taky Hilton nebo Sheraton, prostě něco, tak tam jděte a ubytujte se, je to na nás. Tak nás dostali do situace, to bylo před Vánocema, to bylo všechno plné. Tlinka, hmm. by nic extra, ale tak nás potom poslali přesně někam, ubytujte se někde do 100 dolarů a zaplatíte si to sami. Hmm. Pak vám to proplatíme zpětně, takže první den hotel. Druhý den jsme to řešili a má to bylo takový, že ten majitel jako řekl, že ten byt existuje, ale že tam jenom něco opravdu že nás tam nepustí. A v tomhle tom šachu nás držel tři dny. A takhle jste tam měli být, že to bylo zase. To bylo skoro měsíc. Jo. No. Hmm. A takhle jsme šli a prostě každý den se musel mít všechny věci v autě, celý den být venku a řešit vždycky každý den jakoby další ubytko jiný. To, co ty směl měl ten prostě jeden den, tak já jsem to řešil jako hmm. tři to dny. Hrozný, no. A do toho já jsem potřeboval jako trénovat, jezdit, takže to řešila Natálka, která byla prostě non-stop na telefonu na té lince. Hmm. A pak to skončilo tak, že snad 22. nebo 23. před Vánocema hmm. nám našli nějaký byt, kam jsme museli ještě část doplatit, protože bylo dražší, hmm. ale by konečně jsme měli bydlení. Hmm. Těch 100 000 nebo kolik to bylo, se mi ale vrátilo asi až po třech týdnech. Hmm. Takže mě prostě v jednu chvíli prostě vyselo 200 tisíc vluchtů hmm. za ubytování v LA a hlavně nás to strašně unavilo a mě to pak složilo a byl jsem asi dva týdny nemocný. Tak jak jsem měl ten stres, to, že jsme se furt přeměstňovali, mm. furt jsem balil kufry, do toho v tu dobu v Šefalej nebylo úplně teplo, bylo asi 16 stupňů a foukalo docela od oceánu, že jsem tam nějak mm. jako prochlad a byl jsem pak nemocný. No. A ještě ten let, jo, to tomu jaký nepřidá? No, to už na chvilku byly, takže to už jako nebyl let, ale spíš jenom to jako stěhování a tak to bylo něco šíleného. A teď jsem do Brna jel <laughs> S... Už začátek ty věty říká, <laughs> je, je, je. říká tam, dost. tam se nám stalo to stejný. Je. Pak? No, Jakože neexistovalo. Ale, no, ale už to bylo rychlejší. Ale to zajímavé, protože jakoby ty byty byly ověřený, ty lidi byly ověřený, a. nevím. Já taky to... nechápu, jak se to může stát. Přitom no. desetkrát předtím jsem je vědomé nárobí nikam jel a bylo to úplně v pohodě. Hmm. Nám se stalo s kámošem něco jako podobného. On jako člověk, jako když si prostě objedná něco na Bookingu nebo prostě na Airbnb, tak předpokládá, že to je prostě automatický, že, jo? že nemusí nic řešit, že nemusí volat tomu člověku, že tam prostě přijde, no, no, no. najednou tam budou klíče, ty si otevřeš ten byt nebo, nebo co, ale vlastně neřeší nic, to je jako za platformu. Mně se stalo to, že jsme jeli s kámošem fotit do, na hranice Rakouska a Německa. A byl pátek nějak dopoledne, jsme se prostě rozhodli, že je hezký víkend, tak jedeme, že jo. Sebrali jsme se v autě, hledáme, jako kde budeme jako spát, věděli jsme zhruba ten směr. A přijeli jsme tam a, he, ok, přijeli jsme a nevím, asi 10 minut po protože prostě jsme to nestíhali, že A voláme nic, se neděje, prostě nikdo neodpovídá. A tak jsme jako se našli nějaký jiný ubytování, mezi tím jsme volali třeba na, na ten booking nebo Airbnb, a už teď nevím, co to bylo. No a druhý den jsme přijeli na to místo, že jsme se chtěli ubytovat a dozvěděli, dozvěděli jsme se, že ten člověk, který pronajímá to ubytování, tak má Alzheimera a že prostě nevěděl, že tam přejedeme a že zapomněl říct synovi na to, že, že, tam někdo přijede, ne? A teď mě to došlo, že jako vlastně to není vůbec jako automatický, to, že někam jedeš, někdo tě ubytuje, někdo ti předá ty klíče, ale že si ti tam fakt jako může stát nějaká taková jako situace, kterou prostě nepředpokládáš. Ne? Není to tam, hmm. není tam recepce. Není tam recepce, no. Prostě, ale i, i, no, prostě to prostě jiný přístup takové jako k životu. Ne všechny tyhle ty, jako sdílené ekonomiky možná mají jako ty všechny ty benefity. Tak to je vždycky všechno se vším tak vy předpokládám si berete často Airbnb kvůli tomu, že tam můžete třeba něco uvařit, jo? Mm. No, a náš to může být víc, že jo? Máš jako třeba víc, víc, prostoru než v hotelu, mm. a když jsi třeba v pěti, v čtyřech lidech, tak je to lepší mít celý byt. Ale mm. teď už spíš beru i ty byty přes normálně přes Booking. Mm. Oni to mají přes apartmány tak sbírám budíky na bookingu. Ale... <laughs> Jaký už máš to level, to... level genius? <laughs> to jo, nevím, ale už tam mám docela dobrý nabídky občas. <laughs> Taky no. <laughs> já tam mám genius, tam mám 10% slevu na všechno. No, a pak se posuní dál. Jo, já nevím. A tam ještě jako víc levelu, hlavně jako máš ty nabídky třeba než jdeš těsně předtím, že jo, fakt jo, tak, to docela Deal, of the, day, Já už dlouho necestoval, to nevím, jestli to z toho trošku. Jaký to bylo teďka vlastně teda do toho Rakouska, bylo, bylo nějaký problémy na hranicích, nebo, nebo, musíš něco teďka přenávrat se zpátky? Jo, já jsem hlavně se, já jsem, já jsem potřeboval jet a snažil jsem se zjistit, jakoby, jak to teda je. Hmm. Protože že česká vláda řekla, že okay, od 15. můžete jet, jak chcete, a nemohl jsem nic najít z té strany, že já jsem vlastně nevěděl, jestli jakoby i rakoušani jsou OK s tím, když přijedu. <laughs> to jsem nenašel, pak mi někdo psal, že už i byl v Rakousku, i mimo to, a že nikdo na hranicích nebyl. OK. Mm. A až nakonec nějak, nevím, si, nějaký na ambasádu jsem volal něco takového, kde mi jako řekli, že prostě je od 15. je to OK. Tak jsem měl 15. a na hranicích vůbec nic. Mm. A to bylo teďko asi někdy, že? No, no 15. Jo. A úplně jako normálka jako předtím. Já jsem totiž teďko, jsme objednávali na příští na Červenec, teďko Slovensko, že pojedeme mm -hmm. a že pojedeme přes Rakousko. A našli jsme si na stránkách Ministerstva zahraničí mají normálně jako rozcestník. Takže pokud teďko někdo poslouchá a má v plánu někam jet, tak je tam, jsou tam všechny země. U každé země je napsaná jako aktualita, asi mají informace z té ambasády místní, tak mají aktualitu ty podmínky toho cestování. Píšou to teda jak právníci, takže i, těch, tom, i těch zemích. Jo. I těch zemí. Nejenom Čech, ale i těch zemí. Hmm. Takže tam jako vidí, že zrovna jsem koukal na Rakousko, a bylo tam, že když bydlíš v Čechách, tak jako nemáš problém, že tě pustí tam i zpátky bez nějaké jako karantény nebo něčeho podobného. Slovensko taky. Hmm. A dokonce tam teď byli známí, takže jsme jim cali. A... Říkali, že všechno v pohodě, že tam ani nikdo nekontroloval. Můžu říct, že jako by se vydal ten semafor, nebo jak tomu říkali, takže bylo pár dní, kdy v tom bylo trošku zmatek, kdy mm. to úplně neopisovalo ty jeho <laughs> pravidla, co mají ty v ostatní země, že jako a <laughs> OK, můžete jet tady do Rakouska, ale pak... pak možná tady tři měsíce budeš zavřený tady v nějakém bytě a no, no, no. Kdo, jak to s tebou bude. Uh, jak to máš to teda s tou olympiádou? Já nevím, jestli to chci řešit. Ty jsi říkal, jako, že to je takový jako téma, že vlastně nevíš, jak to bude, protože kdo ví, jak to, to bude s dalším vl to, vlnama? To neví jestli je teď nikdo. Jako oficiálně je to odložený a hlavně mě nezajímá jenom ta olympiáda, ale hlavně ta kvalifikace. Protože my jsme dojeli třeba 30% kvalifikace na tu olympiádu a teď třeba těch 76 bývá. Takže jakoby, jak to bude s tím? A to bylo takhle na poslední chvíli ta bylo, kvalifikace? Že my vlastně poslední závod jsme měli měsíc před olympiádou, úplně v tom jako posledním datu. Mm -hmm. Protože tím asi, jak je skateboarding novej, tak to měli trošku na poslední chvíli jakoby ty závody. A vím, že nějaký sporty už mají hotové ty kvalifikace, hmm. ale skateboarding ne. Ale otázka je u těch sportů, co jsou hotové ty kvalifikace. Za rok už ty kvalifikace nebudou jako odpovídat tomu, jaký je forma těch sportovců, tak jestli tímto tím nevím. A jak probíhá ta kvalifikace? Teda to tam se jako kvalifikuje, já nevím, 30, 20, 20, 20, lidí. Jeden, 20 a lidí. A je to žebříček. Hmm kdy vlastně maximálně takže, takže ne z každý země nejlepší, ne, ale... Ne. A je to, že z, maximálně z jedné země můžou být tři lidi. Aha. Tostý. To je hustý. To, to je teda celé... To je jako krutý. 20 lidí. Je to dost, no. Je to, je to dost je málo. Čára, A samozřejmě to jako takový... Okay, tři američani, automatika, tři brazilci, tři japonci, takhle je... Takhle člověk jede, ale... Nicméně, jako by díky tomu, že jsem třeba z Čech, tak musím říct, že mám větší šanci, než kdybych byl třeba z Ameriky. Hmm. Protože tam vlastně jako reálně ty američani tři jsou třeba v první sedmičce. Hmm. Takže to mají daleko těžší. Hmm. síla, to tě. bych řekl, že to bude víc lidí. A nemá náhodou být v Tokiu i golf poprvé? To to nevím. To nevím. nevím. Podíváš se mi prosím tě. Ale jak <laughs> jako, si, si se, jo? No, <laughs> zase tak dobrý nejsem. Surfinový určitě? Fakt, no, jo, surfuji, jo, ani nevím, že bude. Lezení. Okay. A já si myslím, že se co jim budu, jakoby, protože je lezení, tak jakoby stěna tam bude. Ale co, když nebudou vlny? No jasně. <laughs> a já nevím, jestli tak jako někdo, ne. já nevím, jestli někdo na vás kouká, ví, jak vypadá, já se určitě, jak vypadají surfový závody, že jo? Jakoby čekají na ty vlny hrozně no, dlouho vždycky. Ne. Takže OK, dneska dáváme přenos ze surfového finále. Bude trvat uh, 20 hodin. <laughs> a nakonec to uzavřou na, tím. No nebyly vlny, no. Nakonec se budou pádlovat. <laughs> to je celá síla, jo. Ve A kde to tam pro boha má být? No podle mě na oceánu. No to je, ale jako, já jsem nikdy neslyšel, že by jako… V Japonsku byly nějaké velké vlny. ne surfují? Já Právě vím, že když jsem byl v Tokiu, tak jsem se bavil o pár lidma, že jako jezdí surfovat, ne jako někde u Tokia, ale myslím, že spíš na Okinawy a takhle tam. Aha, to je A golf teda jsme našli nebo nenašli? Počkej, tak golf není tam golf už dávno, a když vždycky říkají, ty golfy si jenom nechtějí jezdit, že se to nevyplatí. Ne, já myslím, že <tějí> to je, Ne, jak ten jsi, když to, že jsem to nechce. A, když tam dáš go, uh, golf Olympics. A tak to, to je možná i jako u vašeho sportu, že pro vás byly nejvíc ty X, Extreme Games, nebo X games. X games. Games. Ne, myslím si, že to jako je vrchol Olympiáda. Nebo všichni, co jsou nejlepší, tak určitě ta berou. Tak protože to otvírá obrovské dveře a příležitosti, že? Jo, měli se konat golfový turné poprvé teď no, jo, jo. Ale, ale tak, tam není stanovený teda, kdy to bude přesně. Oni ještě neřekli A to. Řekli termín. 21, ne? No, řekli příští rok, že to bude. Příští, no, ale nevím, jestli řekli termín. To, vyloží. to taky nevím, no. A myslím, že to teď budou řešit, hmm. no. Co si myslíš jako obecně, že změní třeba ten, ten váš sport, to, že to bude teď na té olympiádě? Může to asi ovlivnit. Jo, my takhle. Já jsem se že se posunulo. Ne, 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 jako obecně. To už mění. Vnímání lidí, určitě veřejnosti, o tom jsme se tady bavili vlastně celou dobu, mm -hmm. to určitě na to má velký vliv mm. a potom i třeba jako podpora ze strany státu směrem ke skateboardingu, ať už jsou skateparky, nebo podporat jako sportovců a tak dále. Mm. Existuje česká skateboardová asociace, která má díky tomu, že ty skateboarding na olympiádě určitě jako lepší možnosti, můžou víc podporovat ten sport, můžou víc pracovat i třeba s mladými a tak dále, mm. takže jako to má velký benefity. No ono, asi hodně lidí to teprve přehodí tu výhybku v hlavě, až to poprvé uvidí v těch záběrech, že z té televize, že fakt jako tam někdo jezdí reálně na olympiádě a je to prostě skateboarding, že, že tam probíhá nějaký soutěž. Ale jinak jsem jako fakt vnímání veřejnosti jako skateboarding v Čechách je dobrý, si myslím. Hmm. Jako rozhodně lepším směrem to jde, než to jako bývalo. No přitom si zmiňoval třeba to Japonsko, že tam prostě jste měli docela problém najít nějaký dobrý místa. A, a z, pak jsi zase říkal, že vlastně tři lidi automaticky z Japonska, že si myslí, že... To pojde. je spojený s jejich mentalitou, ale. Protože oni prostě, když něco dělají, tak to dělají na 100% a chtějí v těch tom být nejlepší na světě. A ne, v tu chvíli pro ně neexistuje nic jiného. To bych spíš čekal třeba od té Číny, že tam bude mít... Tam, jako. bych, tam bych čekal teda při něm. <laughs> v Číně, já bych to popsal tak, že jako Japonec, jako jedinec, na sebe vyvíjí tlak a chce být nejlepší. Když to v Číně je to ten systém, který vychovává ty nejlepší. Takže myslím, že ten systém je třeba zpomalený oproti tomu, když by tam byl jako nějaký jedinec, který by to chtěl samot. Nevím, třeba dlouhodobě to pro Čínu jako bude fungovat. Já vím, že mají přesně jako tréninkový kempy, kde i vybírají třeba nějaké jako děti, kterým jde třeba judo, tak prostě vyhodnotí, že by mohli jít skateboarding, tak jde na skateboarding. Ale nevím, jestli je to ten přístup, který mi je úplně sympatický. Že mi hmm. je sympatický to, když se někoho baví ten sport, líbí se mu a prostě začne proto, že ho to baví. Já jsem nezačínal jezdit kvůli tomu, že jsem chtěl závodit. Samozřejmě jako dostal jsem se k tomu, hmm. ale nikdy ani můj prvotní cíl nebyla olympiáda. Ani jsem nevěděl, že to někde na olympiádě bude. Mě hmm. prostě bavilo jezdit na skateu a to jsem dělal. No. Co byla ta jakože od toho, že tě to baví jezdit někde? třeba na letný, oproti tomu, že jdeš na závod? Nebo jak, jak vzpomínáš vlastně třeba na první závod? Já jsem byl tak mladý, že ta výhybka tam nebyla a mě prostě bavilo jezdit a tyhle tady je akce, ta bude tam další skejťáci, tak já s ním chci jezdit a zkusím vrátit ty triky prostě co umím, nebo prostě zvlášť ještě něco lepšího. Že to nebylo, možná fakt tím, jak jsem byl malý, tak já jsem prostě jezdil a soustředil jsem se na to týždění a hmm. ostatně jako mě moc nezajímalo. Hmm. Je to velké jako rozdíl, když jdeš pak jako na závodě a a děláš tam nějaký trik, který, jako, jsi snad a pak najednou ti tam nevíde? Nebo je tam, máš jako velký stres před tím závodem? Někdy. Asi se jako musíš naučit fungovat. I tím, že jsem začal jako hodně jako malej, tak já nemám stres z toho, že třeba jezdím před lidma. Že vím, že hodně lidí je nervózních hmm. jako z toho, že najednou na něj kouká nebo tak. A tím, že jsme na to zvykli, tak to jde úplně jako bokem. Že jediný, z čeho mám stres, je nějaké moje očekávání jako od svého výkonu. Tak ono i docela, jak jsi říkal, že ta přísná kvalifikace, že tam dostane jenom těch 20 tě nejlepších z těch tabulek a předpokládám to, to je nějaká asi série závodů, který se jedou přesně. různě po světě. No, ale přesně jeden závod se nepovede, tak třeba se povede ten další. Hmm. Je to zase, jako musí se soustředit na no, ten celý ten jako obrázek toho. Hmm. Ale samozřejmě jako je to daleko větší tlak, ale přijde mi, že mě to občas vyhecuje k lepšímu výkonu, než bych třeba podal bez toho tlaku hmm občas triky, který bych normálně dělal při norm jako ježdění 20 pokusů, tak v závodě jsem schopný dát na první pokus, protože strach jde bokem, to prostě neřešíš chvíli, protože to prostě chceš udělat, což se dobře umístit, hmm. dáš do toho naprosto 100%, neexistuje, že bys ten skate třeba odkopnul, nebo že bys to vzdal <laughs> polovině toho triku, a výjdou jako věci, které jsou skoro neuvěřitelné občas. Hmm. I třeba to, jak někdy t, lidi volíží triky v závodech, tak to je prostě <laughs> neuvěřitelný. A dáváš si teda to, jako, že když jdeš na ten závod, sepne se, že máš jet, víš přesně, co odjedeš, nebo zkoušíš třeba improvizovat u toho? To víš už den předtím. Jako nějaká improvizace může proběhnout třeba v kvalifikaci nebo v nějaké chvíli, kdy tě něco rozhodí hmm. a může to jít dobrým směrem, ale pokud by se jakoby rozjel a úplně by se improvizoval, tak zapomeneš, co máš je, ta v tým minutu jízdě se to rozpadne. Takže tě nenapadne, že dáš devítistovku prostě. Ne, ne. ne. <laughs> ale jak říkám, může se třeba stát, že byl by dopadneš nějaký trik a v tom skateparku ti to tě to hodí do nějaký prostě jakoby jiný jako serky triku, Aha. tak na to třeba navážeš jinak. Ale je to spíš no. taková jako adaptace než improvizace. A ideálně se pak chceš dostat zase zpátky do toho jakoby plánu, co máš. Ono je docela zajímavé, že u toho, u toho skateboardingu to je prostě taková kombinace možná techniky mm. fyzický nebo i mentální jako nějakého stavu a zároveň takého trochu umění, že jo. Nejenom v podobě těch, těch prken, každý si to asi nějak jako snaží vytunit úplně, aby měl nejkrásnější prkno, že jo, tak a jsou tam úplně umělecký díla, když na to občas jako vidím, ale i ten sport je takový trochu o tom, že, že tam prostě je nějaký hodnocený i ten způsob, jak je to vůbec jo, styl, samozřejmě. Styl. Ta v tom může hrát ty roli prostě to, jako taky máš charisma, jak se oblíkáš, to prostě jako všechno <laughs> ovlivňuje ty rozhočí, ty rozhočí fakt jakoby, jako prostě fungují na tom, jak se mu to líbí. Hmm. A není to tak, že bys udělal prostě, samozřejmě ty triky mají nějaký rozpětí, ale to, jestli dostaneš za ten trik to vyšší nebo to nižší, to už je přesně všechno tohle, to jak u toho, jako já řeknu, jak to vypadáš, ale to je součást toho stylu. Uh -huh. A samozřejmě součást toho stylu je i to, jak ty triky provádíš, jak děláš vysoko, jak se v tom hýbeš, uh -huh. to je prostě všechno tohle. Takže ať je to subjektivní, tak to nějak jako dává smysl dohromady. Uh -huh. A ty, když jdeš do závodu, tak jdeš vždycky s tím, co jako umíš stoprocentně, jako každý den, kdyby tě zbudil ve tři ráno, nebo tam zkoušíš jako riskovat s něčím, co jsi jako někde vyzkoušel a jeden z pěti ti vyšel. To, jak jsem říkal, to je prostě adaptace. A. Ideální případ, dokážeš vyhrát závod tím, co máš na každý pokus. Mm -hmm. To se málo kdy děje. <laughs> Takže se sam dostáváš do situace kdy jsi jako na hranici svých možností, ale ještě v nějaký jako, jako rozumné míře. Zase nemůžeš zkusit něco, co výjde až jednou ze 30 pokusů a doufat, že to zrovna vyjde. Mm. Nevýde to. Když to uděláš třeba, kdyby, když jsi schopný udělat trik třeba dvakrát z deseti pokusů tak je možný, že tě o tom v závodě vyjde. A třeba má smysl to v nějaký situaci risknout. Ale normálně si myslím, že fakt jako děláme triky, které jsou třeba 6x, 7x ze 10 pokusů. Jako, tak nějak jako s nějakou pravděpodobností víš, že když to skočíš, tak, tak se to povede, ale neřešíš pak teda to umístění, že budeš, já nevím, do prvních pěti s tím, co, nebo... Já myslím, že je důležitý si dát nějaký svůj cíl, co chce zajet, co chceš zajet, což je nějaká tvoje jako hranice možností. A. a pak, jak už to ohodnotit rozhodčí, nebo budeš v tom startovním poli, to už jako záleží. A já vždycky jako říkám, že chci být spokojený s tím, jak jsem zajel vůči tomu, co jsem od sebe očekával. A prostě, když někdo byl lepší než ty a už to bylo úplně za hranicí tvých možností, jak se s ním nedá nic dělat. No. Je to hrozně, je to podobné, jako když se jezdí na urampě snowboarding? Hodnotí se to podobně? Mám pocit, že jo. Máme složitější systém, že máme vlastně dvě jízdy a pak máme pět pokusů na jednotlivý triky. Mm -hmm. Takže když se představíte tak i s těma jízdama, to je taky sedm věcí, kdy ty se rozjedeš a nějak tě hodnotí. Jo, a tady si těch sedmi jo. Jako bodových zisků se počítají čtyři nejlepší. Jasně. Takže ty máš možnost vlastně třikrát spadnout. Mm. Ať už se ti nepovede jízda, nebo se ti nepovede ten jednotlivý trik. A tam přichází jako i právě ta chyba na tu strategii, že vlastně se rozhoduje až při těch posledních pokusech. Mm a buď si můžeš jakoby nazbírat ty čtyři bodový zisky, už jak být jako v příjemné hmm. pozici a pak zkoušet nesmyslné věci, které hmm. můžou být. To je ideální situace. Hmm. Když zajedu dvě jízdy, mám dva dobrý body, pak se mi pozvedou dva dobrý triky, mám další dvě skóre a teď už můžu jenom zlepšovat ty, co mám. Hmm. Zase na druhou stranu nejhorší situace, co je, co jsem třeba na mistrovství Evropy, je, že jsem pokazil dvě jízdy, pokazil jsem první trik a pak už jsem měl čtyři pokusy a na to, abych se mohl nějak normálně umístit, jak jsem musel vrátit každý. Ale to už je asi chvíle, kdy jsem neměl žádný stres, protože jsem věděl, že jako to OK horší už to být nemůže, hmm. a vyšlo to. jako hmm. najednou jsem to neřešil. Tak hmm. něco zkusím a třeba to padne. To najednou to všechno padlo. A kolik takhle závodníků běží nebo je na tom závodě? Průměrně? V uh, stovky si myslím. Fakt, jo. No. Ale ta kvalifikace se najde složitě. Kvalifikace bývá fakt jenom třeba dvě jízdy. To yeah. By se to jelo, to by se jelo týden. A pak už třeba semifinále, finále, finále už je ten složitější způsob, který jsem popsal. A stovka se chce kvalifikovat na Olympiádu a postupuje 20? To je ještě, ještě víc než stovka. To v tom hmm. je třeba 350 lidí. Mm. A to jsou ještě lidi vlastně. My máme kvóty i na ty jednotlivé závody, že ten závod nemůže jít každý. To jsou vždycky by třeba tři nejlepší ze země, který tam vybere ta země a pošle tam. Mm. Plus nějaký divoký karty a tak dále. Takže už jako by na tom závodě, kde je těch 100 lidí, tak už je to docela výběr dobrých lidí. Samozřejmě na každém, na každém závodě je jiný, jiný ty lidi, proto jich je v tom žebříčku 300. Že nevím, když je to v Ázii, tak je tam hmm. samozřejmě víc jako lidí z Ázie, tom závodě, že v Americe a víc Američanů. Prostě se liší. Já, já, vím, jako, že se jste ujeli jenom 30% a že dost možná se to bude dělat celý znova, ale máš nějaký, jakoby, v jakém si pořadí? Jako průběžným třeba zatím byl? Oni nějak nejsou, že přepočínají všechny ty závody, jeden no. systém dostal, ale pohyboval jsem se nějak v okolo 40. místa mm -hmm. s tím, ale že tam jsou ještě ty kvóty, kdy vlastně se budeš škrtat to UK, okay, je tam deset no. američanů, takže sedm mm. se odškrtne a to tě posune, takže. No... Tak, takže jsi to sledoval jako průběžně. Jo, jo, jo. Jo. ale třeba to mistrovství Evropy, o kterém jsem mluvil, tak není mm. započtený, do toho není vody ještě jedno mistrovství České republiky a spoustu jako takových variací protože tam se počítají nejenom ty kvalifikační mezinárodní závody, ale mistrovství Evropy, mistrovství republiky. Aha. A je to prostě taková obrovská pyramida závodu. Já hmm. hezky, když tomu někomu vysvětluju, tak se vždycky fakt jako otevře si láhev a jedem. <laughs> Tady máme, je to v hodě, ale má vlastně někdo šanci vůbec něco takového vyhrát, pokud nezná ten systém? Ten systém hraje velkou roli. Ale je jednoduchý, to se stačí chvilku dělat ty závody a je to dost pochopitelný. Jo, takže tak nějak jako víš, který triky máš udělat na to, aby se Přes vyhrál nějaký závod. Ale pokud ten systém znáš dobře a hlavně v tom finále, když už se ty lidi přeskakují nějak navzájem, tak je důležité jako zůstat v klidu. Protože tím, jak se počítají ty čtyři nejlepší pokusy, tak jsou chvíle, kdy ty lidi už se načtou ty čtyři vrácený triky, ale ty třeba ne. Mm -hmm. Takže jsi úplně poslední, ale třeba ty tvoje třeba devítka je super score. Hmm. Takže ty zajedeš dvě devítky na začátku, takže jsi v super pozici. Ale pak pokazíš dva první triky, takže před tebe skočí lidi, kteří udělali tři nějaký čtyři nějaký normální score. Hmm. Ale ty potom, když vrátíš zase nějaký dobrý, tak je přeskočíš. Takže hmm. sorry. Je důležitý zůstat v klidu a umět si počítat vlastně to, kolik člověk potřebuje na jaký umístění. Hmm. Takže tam fakt potom stojíš a říkáš si OK, Mám poslední pokus. Na první místo potřebuji 9 bodů. Tak to je třeba ten trik jednou ze 30 pokusů. Má smysl to jako zkoušet? Spíš ne. Hmm. Potřebuji 7 bodů na to, abych byl čtvrtý. No, tak na to umím nějaký trik. Je velká pravděpodobnost, že to zvládnu. Potřebuji body tady do žebříčku. Hmm. OK, jedu, zkusím sedmičku. Hmm. Takže jakoby je to i hodně o tom, jak se člověk jako rozhodne v tu chvíli. no. Hmm. Hmm. Já si myslím, že jako obecně hodně pro ten sport udělá, nebo minimálně tady v Čechách udělá to, že samozřejmě se to objeví poprvé na Olympiádě. Ale i samozřejmě... to, že se o tom bavíme. Třeba, no, no, jasně, no tak, tak to, nějakou, to, je, to je další věc. Že jako já myslím, že spousta lidí, kteří nás teď poslouchají, tak vůbec nemělo tušení, že, že skateboarding nebo surfing nebo golf budou poprvé na Olympiádě, že to bude úplně nový výpaj, jako pro hodně lidí. Ale i samozřejmě, kdyby se ti povedlo dostat se do té, do řekněme, top 20 a vůbec se tam objevit, tak si myslím, že v Čechách by to bylo jako. Spíš mě by zajímalo, co to znamená třeba jako pro sport, jako je golf, že to bude na Olympiádě, protože jako golf beru jako zaběhlej sport, hmm. který hmm. má jako svůj obrovský trh i jeho jako hmm. komunitu. Hmm. Ale co to znamená spíš jako pro golf? by mě zajímalo, to jako jak v porovnání třeba nebo fotbal, A, a ne, tak jako ne. to jsou sekty, ne, že obě? obě? že skateboarding a golf je taková jako takový No ale, skate, ale skateboarding jaký mládě, víš, když a, ten golf je už prostě jo, takový jako jsem, docela zliš. dospělý, nabitej chlap mi přijde. Aha. Tak, tak je to asi, no, jak starý. Tak potřebuji právě jako 100 let to, starý, ne? Ten sport, tak těm nabitý, to ten nabitý chlapy, já se potřebuji nějakou trofej, mám pocit. <laughs> ne, ale víš, že jakoby i, i sportový, golfový a všechno, jakoby má to prostě fakt jako ještě jinou úroveň než skateparky. Když řeknu skatepark, hmm. tak ve skateparku většinou není ani záchod. Hmm. No to je to, to, to jako druhá to je to, to jako fascinující na tom, že by jako, jako skejťákovi někdo řekne, že máš mít třeba dres, nebo helmu, nebo nějaký chránče. a aniž bys měl ten dres, ani ten chránč, tak nemůžeš prostě závodit s náma. A musíte mít dres, to asi ne, ne? Jak to, bude? to bude asi na každý té zemi, jo. ale zatím na těch kvalifikačních závodech jsme mohli na ve svým. To, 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 jako to prostě nemáš zaběhlý systém, že na tomhle ještě. No, ale na olympiádě předpokládám, že budou nějaký trička, který budou nějak označení tím státem no. nebo tak, ale nevím, jestli bych třeba jako nějaký strečový plátěný kalhoty <laughs> a tričko s lajkou označoval za dres. Je to, s... mm. to je docela normální. A myslím, že skateboarding bude se tady v tom pohybovat. I snowboarding vlastně tam taky nemají dres. Je pravde, no. Nevíš, že jestli... no, možná mají bundu, nemají bundu. Nemají no, jakou tu vlastně něco jako Um, ty když ve skvělý když jako jezdíš nebo když jdeš prostě asi na ulici, tak máš v hlavě sluchátka, že? nebo něco posloucháš. Budeš to moc mít tam? Nebo... Na, na těch kvalifikačních závodech tam nějaký pravidla, abych nebyl nepřesný. Oni všechno ty kvalifikační kritéria, tak jdu najít na Wordscape, co to jmenuje. A tam bylo něco takového, že můžeš mít sluchátka, dokud ti nevypadnou. Jako jak jsou AirPody hmm. a tak. Yeah. Takže ve chvíli, kdy ti vypadnou AirPody a jako by ti nedrží v uších, tak hmm. bys s nimi neměl jezdit. Aha, a chvíli to má a... striktnější, že vůbec se neměl jako jezdit ve sluchátkách, hmm. ale stejně všichni jezdili, tak nevím, <laughs> jak se úplně neřešilo extra. Uh, pomáhá ti to v něčem jako v koncentraci nebo. Ale když jsem tak koncentr... nebo Co, Co tam posloucháš třeba? Záleží, ale když jsem koncentrovaný tak, že vyhraju závod, tak neslyším ani hudbu, co mám puštěnou ve svých vlastních sluchátkách. Jasne. To je ideální stav. Takže to máš možná jenom jako pro vypnutí hluku kolem, nebo? No, skoro jo. Hmm. I pro takovou svoji pohodu, že většinou, když třeba na závodech nebo nějakých stresových situacích, tak poslouchám nějaký písničky, na které jsem zvyklý, který třeba poslouchám při ježdění, když se cítím dobře a tak dále, mi to hodí do jakého, jako mýho módu. To si myslím, že může dělat hodně, no, protože do určitý míry tam ta psychika to bude ovlivňovat. Že? No, mě trošku dělá problém, nebo ne problém, ale nemám hrát moc hluk, když jezdím musím se s ním soustředit uh -huh. a to je trošku problém na závodech. Záleží jak jde, ale občas to umí být jako skateboardní dělat fakt bordel, když jsou třeba dřevěné překážky a tak, uh -huh. nebo ta akustika toho místa není úplně ready a když jsme třeba tři dny v tom místě, tak pak už to je bolí hlava když takhle máš jakoby možnost srovnat třeba skateparky, tak já tady mám poznámku, že ty máš jakoby vlastní že prostor, kde, kde to udělal udělal to tam dobře? Něco bych změnil. Ne? <laughs> to fakt není, není jako prdel. Vím, že vždycky někdo přijde s nějakým návrhem skateparku, nebo se posledně nějaký skatepark všichni kritizujou, hmm. a on se stal svůj vlastní skatepark a normálně bych se pobudil za to, to nejradši nějaký ty věci jsem tam udělal. A to teď už bych asi to udělal líp, hmm. ale je fakt jednoduchý se ustřelit o, prostě vol. 3-5 cm a dělá to velký rozdíl. To asi skatepark by neměl stavět nějaký úředník nebo architekt možná, nebo to by měl dělat fakt někdo, kdo tomu jako rozumí, že jo? Přesně kde tak. tom třeba by sám jezdil. Potom vlastně třeba okolí skateparku si myslím, že to je třeba místo, kde by ten architekt do toho měl mluvit. Jako myslíš z pohledu, já nevím, nějaký jako zeleně v... nebo zázemí nebo trávení volného času tak, aby to bylo příjemný, aby to dávalo smysl nebo mm. i třeba, aby ten skatepark nebyl pod strání, kde byla to že když bude pršet, tak mm. aby tam stejkala voda, mm. co prostě taky děje občas. Mm. Mm. Tak jako záleží, nebo já najednou třeba v okolí skateparku se vysype štěrk, tak jako co se začne dít, ten štěrk bude v tom skateparku ale se o to budou zasekávat. Mm. Mm. Tak občas tam to trošku drhne tohle. Mm. A ty jsi to takhle nějakým způsobem řešil s nějakým architektem, třeba když jsi dělal ty vlastní prostory? Uh, to bylo vevnitř, kdy bylo docela v pohodě to, povrch, takže úplně ne. Řešil jsem jako... to s tou firmou, co vlastně staví a navrhuje skateparky, uh -huh. ten 3D plant, podle kterého se to dělalo, jsem částečně dělal s mým tátou, protože je ten architekt, takže uh -huh. mi s ním pomohl, no, takže tak nějak. A takže jako spokojený seš, ale nějaký změny by si udělal. Jo a to jsou fakt prostě jako řádky centimetrů, že jako asi většina lidí by to třeba ani neřešila, ale mě to před tvé pojednotrávání každý den. A já mám pocit, že to nějak vyplavilo ne, nebo že, že, jo, jo, že no, jste tam jednou nějak jo, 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 taky pod strání, já jsem to mluvil, to je <laughs> vlastní zkušenosti, no protože tam je jaková cesta příjezdová, já nevím, minulý rok to bylo byl such sucha v létě no. a prostě přišel přívalový déšť, a jak to nevzala ta zem, tak celá ta cesta prostě se zase stala řeka a natekla mi přímo do vrat. Hmm. Takže jsem měl všude ve parku 5 cm vody. Počkej, nebylo to náhodou loni, jak jsme mi posílal fotku, jak tady byla celá ulice řeka? Jo, tady, to bylo jako spoustu věcí bylo Tady má tekla řeka, já jsem chtěl začít prodávat pedalboardy tady. No. To bylo skvělý. Dobře, tam nebyla vůbec vidět jako silnice, to fakt byla řeka. Jako, to a to bylo fakt jako z ničeho nic, takže hmm. ty končnou dělám pořádný otok a doufám, že letos mi to nečeká. A třeba zpětná vazba od lidí, kteří tam chodí, tak... A, a to ta se není tak, jako, že tam může jít každý, ne? No, to je soukromý, ale většinou, když tam jsme, někdo přijde, jako tam nové pustím a můžou si skateovat, nebo když je nějaká akce. A zpětná vazba je taková, asi jako by každý čekal, že ty překážky jsou velké a náročné. Že já jsem si to jako postavil podle nějaké své představy, která třeba vyhovuje lidem, co potřebují se na závody a tak, hmm. ale pro nějaký lidi, kteří se chtějí jenom tak svý, to úplně není. Zase třeba bazén, potom taky jako vedlejší místnosti, které já jsem maličkej, oproti tomu, co jsou třeba bazény někde jinde v Praze. Hmm. Že normálně má bazén, může mít já 2,5 metru, můj má 125 cm. Takže to zase lidi boví, že se můžou vyblbnout a není yeah. to jako o zranění, No. A neměl jsi třeba v plánu někdy udělat něco takového, co by bylo jako víc pro veřejnost? Myslím, že v budoucnu na to přijde. Yeah. Až na to budu čas a jestli třeba věnovat těm lidem, kteří tam budou chodit skateovat, tak určitě. Myslíš, že to je něco, co by tě to jako třeba do budoucna, až, až skončíš, řekně, tu profesionální dráhu, že to bylo něco, co by tě bavilo? Jo, tak i, když jsme tady řešili jako nějaký jako kompenzační trénink tomu skateboardingu i skateboarding, tak jakoby mě už se to začíná jakoby slivá, celý obrázek, který třeba jednoho dne budu chtít předat někomu dalšímu hmm. a třeba už nebo muset dělat ten pokus omyl, co jsem dělal já. Hmm. Hmm. Tak Takže že, mentální kouč, jo, <laughs> strahování, jo. Ne, já jsem zmínil toho mentálního kouče, protože to by mě bylo něco nového a bylo to pro mě jako celkem zajímavý. A to byl teda někdo, že se k tomu jako vracíme, to byl někdo v Rakousku? Jo, jo, A najdeš si tady třeba někoho, s kým budeš pracovat? Já v Čechách. s ním nemám, budu v kontaktu. Jo, takhle, okay. A občas se tam asi budu zastavovat i kvůli tomu, aby jsme vyhodnotili, že třeba my jsme tam sestavili plán, který budu dodržovat i v Čechách. Hmm. protože já jsem tam vzal i vlastně kondičního trenera, co máme tady v Čechách, co je ten reprezentace mm. a s ním teď na základě těch doporučení, co nám dostali, budeme pokračovat a třeba za tři měsíce tam vrátíme a směří se, jestli to jde správným směrem a celkově se to tak nějak jako se staví dohromady. No. Mm. Že a vlastně i se... je zajímá skateboarding, složitě, to je zajímá skateboarding, protože no. oni nemají vlastně tolik jako dat o tom, jako o ostatních sportech. Mm. Prostě věřím, že v golfu je celkem jasný, prostě co se děje, v basketu a tak dále, když to v tom skateu vlastně není úplně jasný, co vlastně jako ideální skate skateák potřebuje. Je fakt, že ty sporty, o které, ty ostatní sporty, o kterých jsme zmiňovali, tak prostě už to zázemí mají, že Mají přesně komunitu, mají, mají v vozovkách peněz vody, že prostě máš tam tradiční sponzory a podobně, když to tady to bude fakt jako úplně nový. V hodně ohledech. Ale zase je fakt, že, že máte možnost se inspirovat, nebo celý ten sport se má možnost se inspirovat právě od těch jiných. Jako snowboarding nebo je to ne... právě, já mám právě jako i pocit, že ten Rebel vytáhnul ten snowboarding do té olympiády, nebo že jako nepředstavuju si jako jednou společnost, která jako zastřešuje nějaký sportovce, který nejsou zastřešení nějakou jako oficiální organizací, která by nebo nedokážu si představit, že by to dokázal někdo jiný než jako Red Bull. A jste furt tady pouštím z nevím, deset let starý video toho nějakého typka, který skočil ze stratosféry. To je prostě neuvěřitelný. Že? Ne, jako to, to v jsou skvělí v tom, že tě jako tlačí k tomu, abys byl ještě lepší než seš, hmm. což jako třeba ze žádnou jinou spoluprací s firmou jsem tady to až tolik nezažil, že prostě jakoby fakt jako doslova Jaký to, jak vám dává křídla, jak oni těm sportovcům fakt jako dávají, protože jim otevírají další dveře, co můžou zkusit, ať už to jsou projekty, ať už je to trénink, nebo prostě takovýhle jako tlačení, víš? Že... Takže to není jako tak, jako, že ti přijde SMS ráno a Maxi dokáže skočit o do 10 cm víc. To, to co jsi skočil včera, to, to ještě přidej. Ne, to prostě přesně no. jako, hele, je tady možnost prostě tohodle, tohodle, zázemí, jako zajímá tě to, bavilo hmm. by tě to, ty jo, jasný, to je prostě super, pak tam hmm. přijedeš, to profi, vlastně je to krutý. Jako, fakt mě to baví, že mě to posouvá v tom letom. Hmm, a okay. i ty projekty projekty Skate of Mind taky podporovali. A je to fakt na obě strany, že to není jenom prostě OK, jenom sport, ale jsou to ty projekty, ta kreativní část a to je pecka. Hmm. To je jako dobrý vehiklo, no. Ta firma mi přijala tohle. No. Ale hmm? ještě k tomu tréninku v tom, v tom Rakousku. No. Mě na skateboardingu je zajímavý to, že je okay v basketu potřebuješ dankovat, tak víš, že potřebuješ se naučit skákat do výšky. Ale vlastně u skateboardingu se neví, jestli když budeš skákat víc do výšky, jestli nutně se to odrazí v tom, jaký budeš dělat triky. Hmm. Jako, OK, třeba ti to pomůže, ale třeba taky nemusí. Třeba budeš trávit prostě zbytečně moc času někde, aby se znovu skákat do vejšky a pak ti nebude vůbec ničemu. A to už nikdo, to už nikdo <laughs> to nevyzkoušel? Nebo, no nebo to, cestalo. se tak jako zkouší právě. Yeah. Já třeba jako teď vím, že potřebuji víc prostě mobility na to, aby se mi líp jezdilo. A vím, hmm. že už po nějakém čase jsem to zkoušel, tak vím, že se to odráží v skateboardingu a má to fakt na to, že se mi jezdí líp. Jakože mobility myslíš ve smyslu jako flexibility třeba? No, no. no. tak protože skateboarding prostě seš v podřepu, seš takový jako uzamčený a tak, tak samozřejmě ten rozsah těch nohou potom po 20 letech skateboardingu se no. trošku zmenšuje. Je to no, no. jak když cyklista prostě ty jezdí celý život na kole, tak pak neudělá troštěp. Mm. Tak podobně to je se skejťákama, že my jsme zvyklí být hrozně v té svůj jako pohodlný té mm. a pak u těch triků to jde hrozně obejít, že třeba to začneš dělat trošku jinak, aby si ulevil tomu, že tu nohu nenatáhneš tak daleko a tak podobně. Jo. A furt jako jezdíš v té své komfortní zóně a pak zjistíš, že nějaké věci ti najednou už nejdou tak dobře, jako šly, protože nemáš tak velký rozsah. Znamená to teda pro tebe to, že půjdeš jako cvičit jogu nebo něco je, jako? je to součást jakoby, těch věcí. Fakt, jo. A teď buď to bude jenom čím dál tím větší, protože prostě, jakoby, je to benefitem k tomu ježdění. I třeba dopady a tak dále. Je to prostě podle mě ideální jako kombinace ve skateboardingu je být co nejvíc mobilní a zároveň silný, hmm. aby jsme mohli přijímat ty nárazy, co dostáváme, vydrželo to tělo, ale zároveň jsme prostě dostali to tělo do pozic, kdy bude moc vracet ty triky. Jenom chci říct, že právě yoga je na tohle podle mě úplně ideální. Je, ja, no, je to hrozné. Já si to říkám, si říkám vždycky, když je protahování nebo nějaká mobilita a tak dále. Já bych radši zvedal prostě činky Aha. a úplně se zničil, ale prostě to protahování, to je vždycky peklo. To jo. Je fakt, že třeba yoga, když jako já jsem hrozný dřevák, já jsem pen neflexibilní, jako právě kvůli tomu, že jenom něco zvedám, hmm. aniž bych se třeba protáhl někdy, ale, ale, je fakt, že třeba když jsem měl dva měsíce v kuse jogu, každý den skoro nebo šestkrát v týdnu, tak jsem to po těch dvou měsících jako fakt hodně jako vnímal. Jako ne, že jsem udělal roštěp, ale jako ta flexibilita byla někde jinde. Pak je ústý, když uděláš taky ty věci, které normálně neděláš, že třeba, já nevím, se pro něco zvohneš a najednou děláš dřep, takže si sedneš na paty skoro a nevzřehneš Tyjo, tu basu těch piv jsem nezvedal minule takhle, tyhle, to je něco novýho. A, to je pravda. No. Hele, tak uh, Maxim, moc díky. Já myslím, že jsem úplně objasnil celý, fakt pro mě tohle byla španělská vesnice a myslím, že mám jako mnohem větší Pocit, že aspoň ne, že bych tomu rozuměl, ale jakože jsem aspoň dostal nějaký nádech toho, jak to funguje. A, <laughs> a je docela zajímavý sledovat, jak se ten sport prostě vyvíjí a jak asi ty se vyvíjí s tím. A Budeme ti určitě držet palce. Děkuji za pozvání. A omlouváme se za blbý dotazy. <laughs> <Jo>. Pokud <laughs> to někomu přišlo blbý, že jsme se ptali na věci, které si jako asi lidi, kteří to budou poslouchat, tak asi část ča z nich budou skejťáci, tak omlouváme se omlouváme za blbý dotazy. Mě bavilo to, že jsme šli do hloubky a myslím, že spoustu těch věcí, co jsem třeba říkal, bude i nový pro spoustu skejťáků. Že yeah. samozřejmě jsme se bavili o mém pohledu na skateboarding a ten nemusí být stejný jako spousty dalších. Tak, Ale, tak tím na Instagramu, na YouTube Maxim Habanec, všude. Všude stejně. Všude stejně. Tak jo, super. Budeme ti držet palce, jestli ti daří a se se dostaneš je. na tu olympiádu a snad a, ti budeme na tebe koukat s A No, na vás na YouTube. <laughs> to už můžeš teďko. <laughs> tak <Takhle>, jo. <laughs> moc díky. Díky. Díji se